Tak dobrý večer. Říkal mi Vlastík, pořadatel, že by se to prý prodalo ještě asi tak 3krát nebo 4krát. Tak já mám velkou obavu, že jsme vylákali hada z díry a že jste přišli v očekávání, že tady budeme, jako se řekneme, jak budeme rozvazovat vzorce karmickýho. No, takhle. Je to hezký, že rovnou je zavazujete. Ale mě to připomnělo, já jsem kdysi byl na nějakém semináři, který byl sociologického typu, taková konference, to byla asi druhá konference, kterou jsem v životě navštívil, a myslím i poslední, jo, zároveň. A tam prostě byl nějaký název. Ty názvy byly dva, které mě zaujaly. První bylo hranice mezi organizovaným zločinem a složkami určenými k potírání organizovaného zločinu. To mě velmi zaujalo, ten název. A druhý byl láska jako fenomén. Že jo, taky byste šli. Jo? A oni teda říkali, znalci říkali, to je docentka Malinová, ona se stará o ty prostitutky pražský. To stejně bude o těch jako pražských prostitutkách. Jo. Ona nemá jiný zájem. Jako. Já jsem říkal, ale tady říká láska jako fenomén. Že jo. Přišla docentka Malinová. Jako, kdybych nevěděl, že to je docentka Malinová, tak bych si myslel, že to je fakt nějaká prostitutka. Ona, jako, tak to je jako, víte co, kdo s čím schází, tím taky, že jo, nebo zachází, s tím schází. A to bylo skutečně tam, téměř to nebylo k rozeznání. Já jsem si vzpomněl, jak když si k nám přijeli do školy ze Švédska, říkali, bylo to 7 lidí, z toho budou 3 jako pacienti a 4 budou doprovod, jo. Oni tam byli 14 dní a my jsme nevěděli, jako, kdo je pacient a kdo je doprovod, jo. To bylo tak dokonale, jak si ta partnerství bylo fakt jako už na rozvinutý úrovni a tady to bylo to stejný, jo. Jako docentka Malinová nastoupila taková, jako skutečně jako připomínala ve všech ohledech jako takovou tu dámu, co člověk někdy jako potkává na té ulici. A teď se jako zadívala na ten název a řekla, láska jako fenomén. Vůbec nevím, co mě to napadlo, když jsem tenhle název tam zadávala, no, nějaký název tam by musel, tak jsem tam dala tohle, ale já vám budu vyprávět o těch svých holkách. Jako. No, takže já taky vám nebudu tady říkat nic jiného, než prostě, co jsem schopnej, ale zdálo se mi, já teď vysvětlím, proč jsem tohleto téma jako otevřel. Samozřejmě, rovnou chci říct, nečekejme, že toto téma bude naplněno a že tady, jako, nebo takhle, pokud někdo odejde s tím, že rozváže ty vzorce, já pokusím se mu v tom aspoň nezabránit, jo, jako, ale jinak nečekejte vůbec, že já bych vám v tom nějak jako byl schopný pomoct. Spíš to říkám, nebo to téma jsem otevřel proto, protože v poslední době pozoruju něco, co mě samotného šokuje. Já jsem vždycky byl takový spíš jako skeptický, protože kdysi před nějakými 30 lety jsem měl takový to, ani nevím, jestli to bylo štěstí nebo spíš prokletí, že jsem vstoupil přímo do kontaktu s tím božstvím, jako skutečně tam nebyl téměř rozdíl, ani pokud jo, tak 1/4 milimetru, jako, ale ani bych to nikomu moc jako nepřál, jo, i když vím, že lidi potom toužejí, ale oni nevědí, jako, po čem toužejí, jo, pak když to na ně dejchne, tak utíkají. A ani se jim člověk nemůže divit, jo, protože největší trotl v tomhle vesmíru je stvořitel. My všichni jsme celkem, my jsme pojištění, platíme ty daně, jo, jako jedeme jako ten apartní jako vztah k realitě, jo. Tenhle ten ne, ten prostě tady normálně vytvoří svět a ještě tam pošle člověka, jo. To neudělá někdo se jako příčetnej. Jo? A když pak s ním jste víc v kontaktu, tak zjišťujete, že on vždycky je o několik kroků před váma, čeká tam na vás a jenom se jako usmívá. Jo? Takže v té době jsem měl dojem, jak by tak asi, co tak může být ten smysl, jo? Tady toho pobývání tady, jo? Protože to určitě není platit daně a určitě to není jako splácet hypotéky, to je technická věc, kterou musíme dělat, aby jsme tady mohli fungovat, ale to, proč tady jsme, ve skutečnosti, takhle to vnímám já, je naplnit to penzum té stvořitelské energie. A To si můžeme o tom číst knížky, ale dokud to člověk nezačne reálně dělat, tak vlastně neví vůbec, o čem je řeč. I když většina lidí si myslí, že to ví. Jo? Já mám tu zkušenost, že to neví prakticky nikdo. A ty lidi, kteří to vědí, asi ty dva nebo tři, který jsem v životě potkal, ty vám řeknou, no, ono to jako vlastně nejde. A oni vědí, o čem mluví. Jo? Ty ostatní říkají, co jako je, jako, kde vidíš jako problém, co jako, jako. No a teďka se děje to. A já jsem vůči tomu pohybu mentálnímu nebo duchovnímu zůstal vlastně dost jako střízlivý. Při pohledu na to, co lidi stejně dělají, jo? Ráno vstanou, jdou na toho metra, jdou do té práce, do toho open spaceu, jo? Pak tam dělají ty věci, které tam dělají. Vůbec je nechtějí dělat, ale stejně je dělají, pak říkají, že proč bys, jo, jako... Teďka nedávno jsem měl úžasný zážitek. Oni mě zavolali ze zpravodajství ČT, jo. Jestli bych se nevyjádřil ke změně času. Já mám takovou teorii, že oni tam mají nějaký menný seznamy nějakých odborníků, na který se obracejí. A ty jim řeknou, ne, nemám čas, prostě, jo, taky nemůžu, jo. A já si myslím, že já budu figurovat někde úplně až úplně na konci. Že když už jako všichni je odmítnou, jo, ještě je tam tenhle ten. Je lepší se ho na nic neptat, ale když už se, no tak mi zavolali, jestli bych se nevyjádřil k té změně času. Já jsem byl úplně nadšený, protože jsme vedli rozhovor s takovým poměrně inteligentním člověkem, který právě kladl ty otázky na tu změnu toho času. A pak říkal, no a vy byste, kdyby šlo o tohleto, jo, jako hlasoval byste jak? Já jsem říkal, no pokud ve společnosti aspoň jeden inteligentní člověk, tak se nemůže hlasovat, jo. A on byl dobrý, jako, protože říkal, počkejte, to mi vysvětlete. Rozumíte, jako, v ČT jako jedete v přímý přenos. Tam, tak jsem mu řekl, no tak Indiáni, že jo. Tam většina, menšina, to oni nehrajou, jo. Oni rokujou, dokud všichni to nevidějí stejně. Protože se k tomu staví inteligentně. A pak on říkal ještě něco, no a myslíte si, že ta Evropská unie, že třeba někdy jako by mohla třeba zrušit ty změny toho času. A to bylo skvělý, jsem říkal, tyhle, druhá nahrávka prostě, jo. Ale říkal jsem, víte, pokud by inteligence v kolektivním smyslu opravdu něco znamenala, tak už se to dávno projevilo. Nečekejme vůbec nic. A byl jsem nadšenej, prostě, že tam čete, prostě zpravodajství, můžete tam takhle pouštět. Pak jsem se schválně na to kouk, protože mě zajímalo, jak to mohlo působit. Pustili to, jo? No tak oni, to byl přímý přenos, jo? Oni já myslím, že to nereprízovali, jo? Ale prostě v tom, to už jim nezbylo. Pak bylo výborný z té režie, říkali, děkujeme, velice dobře jsme se pobavili. A já jsem si říkal, jak je to vlastně fajn, jo? Že v tomhletom smyslu tam můžete v klidu, jako, když jsem se pak na to díval, tak jsem si říkal, jako zástupce Indiánů promluvil na ČT jako přímým přenosu o změnách času. Tak se něco děje, jo? Ale jako děje se toho víc a to je asi ten důvod, proč jsem si říkal, že bych tohle téma rád otevřel, protože já nevím, jak to vnímáte vy, ale já tak zhruba rok asi mám takový jako signály, že tady, že jo, ta duchovní autorita, ona vždycky jako byla, měla tu lokalitu někde tam v té Izraeli, jo. Pokud se dneska naladíte na to, co se děje v Izraeli, já třeba už vůbec mě nezajímá, jako že zprávy. Leda, kdyby se mě ptali, jo, tak to já bych jim řekl, ale jinak mě to fakt nezajímá, mě stačí se na to jenom naladit a je mi jasný, že to je katastrofa, jo. Že prostě bavit se o tom, že by tam mohla být nějaká duchovní autorita, už dneska je směšný. Tam není autorita, jo. Tam je karikatura vývoje, jako kam to jako dospělo, ale když se na to podíváte z toho hlubšího hlediska, tak byste mohli připustit, což je samozřejmě napováženou, že něco na to může být, co říkají teda nějaký tady jako prameny, že ta duchovní autorita se přesouvá do Českomoravské kotliny. Mluví se o tom už delší dobu. A já samozřejmě skeptický vůči těm, protože víte co já už jsem všecko slyšel. Jak se to všecko, a vyřešený to je, jo, a karmický vzorce, je to rozvázaný a tohle už máme vyčištěný, jo, ne, už utrpení už nebude, jo. Ten jehovista, jak říkal, špatní lidi už to nejsou, jo. Člověk, kdyby toho člověk tolik neslyšel, tak by si třeba o tom ani nic nemyslel, ale jak já si vždycky radši počkám, jak to fakt bude, jo. A tady se zdá, když to jako byť s určitým druhem skepse pozoruju, ale nezaujatě, jak říkají ty Indiáni, jo. Vyslechněte si všechno, nevěřte ničemu. Jo, to je nejlepší postoj, který můžete zaujmout. Tak dobrý, ale teď jako sleduju prostě od září ty konzultace, které přicházejí a tam se neřeší vůbec nic, co se řešilo do teďka, jo. Přichází lidi a řeší esenciální otázky. Kruh minulých životů, ale ne, že se někomu, jo, že dřív lidi říkali, tady se mě vrací minulý životy, přijde člověk a řekne, já vidím prostě x minulých životů a vidím kruh, ve kterém se točím. Nevím, jak dlouho. Zřejmě dlouho. Ale ono to už se člověka dotkne, když zjistí, že x zrození furt jede refrén. Najednou to člověka probere, jo. Pak někdo řekne, hele, já jsem mimozemštěný, jsem nikdy jako moc nebral, jo. Ale já jsem prostě se probudil, mluvím se svýma lidma z té planety, ze který pocházím, a oni mi říkají, no, ty jsi jako náš vyslanec na té planetě, jo. Musíš se tam naučit ty genové klíče, jo, a pak ještě ten nějaký, já nevím, jak se to jmenuje, to druhý. Je to dobrý, ale je to složitý, ty si to musíš nastudovat, to je tvoje mise a musíš to zjednodušit právě do té esenciální úrovně. Jo. A nemusí to být v tomhle zrození, jo? Ale já už vím, proč tady jsem. Rozumíte? To se nebavíte o jako, jestli manžel mlaská, nebo... To jsme jinde, jo? A jako zdá se mi, když bych to řekl velmi prostě, že ten věk toho otce a toho syna patřil klidně do té Izraele a do toho starého zákona a i do toho nového zákona. Že to všechno jako dávalo smysl. Ale najednou přichází ten věk toho ducha. A pokud bychom si to chtěli zjednodušit, tak duch je srdce. Proto církev, když budete se koukat na dějiny církve, tak zjistíte, že církev měla s duchem vždycky obrovský problém. S otcem ani tak ne. S tím synem ani taky tak ne. Tak toho ukřižují a mají pohodu, že jo. Ale co s tím duchem? Toho neukřižujete prostě. To nejde. Jo, jako on je... Zjednodušeně řečeno tím srdcem. On je tím srdcem. On je to, co si jako, ne, že si dělá, co chce, ale on manifestuje ten řád. To srdce manifestuje ten řád. Manifestuje nestrannost. Neřekne, že tady je lepší a tady ten to je takový pitomec. Ne. Všichni tady mají svoje místo. Říká srdce. A pokud teda srdce má někde jako svoje těžiště, tak to je v té Českomoravské kotlině, myslím z hlediska teda, teďka se nebavím o celém tom vesmíru, jo. Ale jako tady to tak tepe, jo? A najednou se to jako probouzí, najednou to vypadá, že ta energie jako s náma otřásá. Proto si říkám, že ty lidi přicházejí s těmahle, ne, to nejsou ani otázky. To jsou jako hrozně silné věci, jo? Které vždycky byly jako pod prahem. Spíš se řešilo, jestli to zaměstnání a ten korporát. Vůbec není na pořadu dne. Jako kdyby, ne, že to nikoho nezajímá. Prostě toto je najednou daleko podstatnější. Takže jsem si říkal, pojďme se podívat z tohoto hlediska, protože pokud má se otevřít tento prostor vyšším spirituálním silám. Ještě bych chtěl říct, jestli si někdo myslí, že někdo může být duchovní autorita, tak ať rovnou to vypne. Jo? O tom to není. Autoritou je ten prostor. Autoritou je to srdce. Pokud se nám podaří se, jako teď hodně mi lidi, a těší mě to, že najednou dneska třeba zrovna přišel chlapík a říkal, hele, já mám pocit, že jestli mám něco dělat, čistit to pole. Nemluví o nějakým, jo, co se mi daří, ne. Zdá se mi, že to pole, když dobře funguje, tak sami se ty věci dějou, jenom tomu nepřekážím, jo. Najednou rozumíte prostě, jako, kdybych tu terapii nedělal 30 let, tak bych to neměl s tím porovnávat. Tady se fakt bavíme o jiné dimenzi. O jiných dimenzích. Tak jsem si říkal, dobře, pokud to božství přichází a otřásá našimi životy, neboť jako stojí za to položit si i tu otázku, nakolik teda v tom mým srdci tomu Bohu může být dobře. Jo? Doporučuji, položme si tuto otázku. Jako pokud vás to nezajímá, tak, to je, tak vás se omlouvám, nebudu vás s tím už obtěžovat. Jo? Ale pokud by vás to náhodou zajímalo, jestli božství ve vašem srdci je dobře, tak zjistíte, proč o tomhle mluvíme. Proč je nutný o tom mluvit. Proč je nutný se tím zabývat. A jak je to teda, jo? A proto jsem to nazval, jo? rozvazování karmických uzlů, karmických vzorců v tom mužství a ženství. A pojďme se ptát, jo, kde ty uzle jsou, ale budeme mluvit naprosto na té nejobecnější rovině. Jo? On každý se s tím setká v tom svém životě. Ale na té nejobecnější rovině. Co vlastně vadí mužům na ženách? A co vadí ženám na mužích? Já to vlastně nevím, jo. Ale vzhledem k tomu, že mi to ty muži vyprávějí a vzhledem k tomu, že ty ženy taky o tom jako mluvit, komu to mají říct jinému než tomu terapeutovi, že? Tak ten terapeut může mít o tom určitou představu. Ne, kdo ví, je určitě matná, ale v něčem, když bych to řekl nejjednodušším způsobem, ženství reprezentuje yin. Yin je energie, kterou, a nemyslím si, že úplně chybně, chápeme za prvý jako hmotu, za druhý jako temnotu, za třetí jako něco, co je prostupný. Samozřejmě, že v té tradiční optice temnota, to se mi teda taky podařilo propašovat do těch zpráv, jo? Páč se ten čas mění kvůli tomu, že přibývá té temnoty, že jo? Že ta temnota je vnímaná jako zlo. To je dědictví křesťanského pohledu na věc. Jo? Pohani to neměli takhle. Pohani věděli, že harmonie mezi temnotou a světelností tvoří vlastně jako dynamiku toho prostoru, ale křesťani najednou jako přišli s tím, že jako by to tady vlastně nemělo být. To je výborný. Když budete stát na tom, že by tady nemělo být něco, co tu je, tak už rovnou máte fakt jako dost velký problém. Jo? Páč, ono to tady stejně je. Přes váš nesouhlas. Takže to temný, z mýho pohledu, je spíše něco, co je, spíš bych tomu řekl, náruč. Jo, že ta hmota je náruč, která vlastně přijímá tu Jungovou energii a nějakým způsobem ji realizuje, manifestuje. Ona ji vlastně jako personifikuje, ona ji zhmotňuje. Jo. Bez té hmoty by ten Jung nebyl vidět. On by tady jako byl v tom prostoru, ale jako kdyby neexistoval. Byl by to čistý spirit, jo? Čistá jako neviditelná energie. Což je ten Yang. Proto samozřejmě z určitého pohledu, kdybychom to takhle zjednodušili, ten muž je spíš Yangovej a ta žena je spíš jinová. Jinými slovy, ta žena nakonec je s těma dětma, že jo? Když se teda rozvedou, ve většině případů tam zůstane s těma dětma, že jo? Ten chlap, když není úplný kreten, tak ji nechá aspoň byt. Když je kreten, tak ji ani ten byt nenechá, že jo? Znám těch případů hodně a můžu vám říct, že se někdy stydím za to, čeho jsou ty chlapi schopní, jo? Poněvadž zjistí, že už tohle není moje žena, tak to teda nejsou ani moje děti. A když to nejsou moje děti, proč by mě zajímaly? Ale v normálním případě ponechá tu hmotu tam, kde je, teda ty děti a tu ženu. A on, protože je muž, vir latinsky znamená muž. Jo. Na to se často zapomíná. Nevím proč. Ten vir, ten virtuální, ten jako, jak říká někde ten Jung, ta hlava s těmi křídly se jako povznese na to na všechno. A nějak, proč by se tím jako trápil, že jo? Proč by se tím vůbec jako zabýval, když on umí abstrahovat. On umí abstrahovat od toho problému. To je, proto já vždycky říkám, že muž v tomhle světě je takový anděl, který zdráhavě se jako vznáší nad tím prostorem, pozoruje to, právě dostává skepticky, občas to okomentuje. On si myslí, že vtipně. A protože jako tady už se odstnul, jo, a moc neví, co by si tady jako počal, no tak začne, já nevím, vymýšlet třeba technologické věci, jo. Třeba vymyslí jako civilizaci, jo. To je přece skvělá věc, jo. To tady předtím nebylo, to nemyslíte, jo. Třeba 20-30 tisíc let zpátky to tady nebylo. Města tady nebyly, jo, tramvaje nejezdily. Já nevím, jak mohli ty lidi žít. To muselo být strašný. Dneska je to skvělý. Máme civilizaci. To je fantastická věc. Počkáte na vlak, on vás někam odveze, jo, jako. Do práce. do práce, tak, ta tady taky nebyla. Práce nebyla. Pravěk, prostě neandertálec nechodil do práce. Jo. Neuvěřitelný neštěstí, jak mohl. No, byl blbej. On... No, přesně. No. Ale to počkejte, to se dotýkáme něčeho jiného. Že? To se dotýkáme toho archetypálního, té archetypální roviny. Vlastně ten muž, pokud vůbec má mít nějaký smysl ta jeho existence, tak skutečně spočívá v tom, že on jakoby... V té Číně to říkají velmi moudře. Jo? Oni říkají, oheň to je ta žena. Ona je tím pohybem toho, v tom prostoru. Ona je tím ohněm. Jo? Ona motivuje vůbec jako chlap, teda, co by dělal, že tam není ani ta žena. Oni říkají, že muž je ten dým. Jo? Žena je ten oheň a muž je ten dým. To znamená, on je vlastně v jistém smyslu opravdu závislý na tom, co ta žena tam dá nebo nedá. Jo? Když tam ten oheň není, no tak jako co chlap? Co by dělal? Leží a pláče. Nebo jde chlastat. Ale prostě ten smysl on tam nemá, jo? V tomhle ohledu. Ale samozřejmě je dobrý připomenout, že archetypálně ten jako strážce toho prostoru je samozřejmě ten muž. Jo, ta žena je v tom těžišti, ona je tím ohněm, to znamená, tam je někde ta žena, ten domov, ta jeskyně, ty děti, ta potrava, jo, to je všecko, co ona vlastně jako je a ona to reprezentuje. A pak je tam ten muž, já říkám, že on obkružuje ten okrsek a sleduje, jestli náhodou od někud nehrozí nebezpečí, jo, na to je dobrý, to zjistí rychle a je schopný vůči tomu něco jako třeba udělat. A proto i dneska, když se právě rozvádějí, tak jasně, že ta žena jako chce být zabezpečená. Jo, akorát, že předtím ten chlap tam chodil s tou zbraní a chránil tu rodinu před těma přirozenýma nepřátelama. Jo, tím byla zabezpečená. No, dneska to zabezpečení si lidi myslí, že je finanční, takže ženská, když zjistí, že chlap někam už jako má namířeno jinam, tak se zabezpečí, že jo, vyluxuje mu to konto. Pak počká, s čím on přijde, jako, jestli se vrátí nebo ne. Ale vraťme se zpátky k tomu archetypálnímu. Jo? Představme si teda, že žena je ten yin a muž je ten yang. Chtěl bych tady narušit jedno to klasické klišé, který říká, že temnota je zlo a světlo je dobro. Když jsem byl na nějakém rituálu, kde se něco řešilo, ani to není teďka podstatný co, ale bylo tam asi 30 lidí, každý něco říkal ke smyslu toho rituálu a vlastně těch 29 lidí řeklo, ta ošklivá temnota, tu musíme zrušit. A já jsem si říkal, tak zase jsem v té úplně nejdebilnější situaci, protože já jediný tady budu říkat něco jiného. Tak jsem řekl, já teda, nezlobte se, já bych se té temnoty zastal. Vůbec nevím, co bychom si bez ní počali. Žádný z nás by tady ani nebyl. Bez té temnoty, jo? Bez té hmoty. Jako, o čem tady mluvíte? Co je jako pro vás temnota? Co to jako je? No to víte, jako píchnete do vosího hnízda, no tak... Ty, co nemluví, to je nejhorší, jo? Ty si to řeknou potom. Některý to řeknou aspoň nahlas, no tak to dobrý, tak to aspoň takový poctivější. Tak ta jedna, tu to tak jako podebrala, že řekla, ale prosím tě, vždyť je to jasný, ne? Přece, jak to říká Bible, tam, kam vstoupí světlo, temnota sama jako mizí, ne? Když rozsvítím v místnosti svíčku, která do té doby tam bylo temno, rozsvítím svíčku a je tam světlo, ne? Sakra, co pak ty to nechápeš? Takhle seš blbej. A já jsem říkal, no, nemůže to být tak, že právě ta temnota je prostupná a absorbuje to světlo. Ona mu otevře tu náruč a proto to světlo tam se může projevit. Znáte světlo, který je v tomto smyslu absorpční vůči temnotě? Podívejme se na to z té druhé strany. Jo? A už si myslím, že se dotýkáme toho nejhlubšího karmického nedorozumění. Jo? Jak říkám, nemyslím si vůbec, že bychom to dneska začali chápat, ale určitá potíž ve který jsme ale všichni, jo, proto některý autoři říkají, každý, kdo je v těle, je vlastně ženská bytost. Jo, ty jdou takhle daleko. Říkají, jakmile jsi v těle, je to hmotný, je to jinový, jestli jsi muž nebo žena, to chvilku, nakonec konců vidíme, že dneska se to už jako realizuje. Už se na to přišlo. Já bych řekl, že vůbec to bude nejlepší. Normálně už při tom porodu se to rovnou se tam odeberou si tyhle věci, jako dá se tam tato, ta druhá věc a prostě všichni budeme ženy a dělohy máme umělý, ne, co? Nabereme si trošku toho spermatu a budeme úplně v pohodě. Ale na té hluboké úrovni se mluví o tom, že hmotná úroveň je jinová jako taková, to znamená, že každý, kdo je v těle hmotným, je lapen v jinu, ať chce nebo ne. V tomto smyslu samozřejmě musíme mluvit o... Já jsem poprvé se s tím... Samozřejmě, že se s tím člověk setkává celý život, jako jo, že vám už od malička to slyšíte. Akorát tomu nerozumíte, jako že vám někdo řekne, no to víš, ty ještě nevíš, co je život. Jo, jako. Život je těžký, jako. Teď vy se radujete jenom, že jo. To počkej ve škole, jo, jako to potom to tě přejde legrace, jo. A teď nevíte furt, o čem oni jako mluví, co mají jako na mysli, jo. Pak přijdete do té školy, začnete to trochu chápat. A to ještě, to je začátek teprve, jo, to ještě zdaleka. Člověk není jako v tom celém, v té celé pohodě. A najednou slyším Tarnase, který pracuje s Grofem dlouhou dobu, vlastně chodí s množstvím, obrovským množstvím lidí do změněných stavů vědomí, kterým oni říkají transpersonální, což jako každý, kdo někdy trošku zažil rozšířený stav vědomí, tak ví, že něco je takzvaně, já nevím, proč tomu říkáme normální, takový jako běžný. A pak najednou se něco změní a vy se ptáte, kde je ten svět, který tady ještě před 5 minutama byl? Já mám hrozně rád, co mi vyprávěl ten jeden kamarád. Říkal, já jsem jednou byl na nějakém večírku a prostě najednou mi někdo něco dal. Říkal, hele, jako zkus tady to, jo, takovej, nevím na nic, co to bylo, jestli LSD nebo co. A on říkal, no, proč ne, mě to jedno, ne, piju pivo nebo LSD. Říkal, že pak pochopil, že je to trochu něco jiného. Protože za ním přišla jeho přítelkyně, začala na něj jako mluvit, ale najednou on zjistil, že je to slepice, která na něj gdáká, jako jo. Ale regulérně, jo. Jako slepice a něco tam gdáká, ještě jí říkal, co tady gdákáš, prostě, normálně mi to řekni. Pak se otočí a tam je prostě tygr, který ho pozoruje a sleduje, jako, kde on udělá tu chybu, že by si ho jako dal, ten tygr, jo. Pak se koukne tamhle a tam 2 sloni takhle u stolu, jo, s těma chobotama, jako. Kouká na to, říká si, co to je, prostě utekl pryč, no, říkal, v tramvaji to pokračovalo, to, jako, tam tady byla zebra, jo, tamhle prostě pes, jako. Kde je ta realita, kterou známe? Kde je? Jo, myslím, že není potřeba tohle nějak jako zvlášť zdůrazňovat, jo, pak mi říkal ještě jeden, to taky bylo dobrý, že byl na nějaký přednášce, kde nějaká stará paní velmi nudně jako rozprávěla něco a že to bylo fakt jako, že se to nedalo vydržet a taky přesně o přestávce on říkal, ty co to je, jako tato lektorka. A nějaký zkušenější mu říkal, hele, tohle si jde a uvidíš, jaká to bude sranda. A teď on přišel po té přestávce a ono sranda to byla, že to vůbec nebyla nudná lektorka, jo? Normální čarodějnice, která zaříkávala je tam prostě jako tohle tam, jako. Říkal, kouknul jsem se, tam je princezná, tam je drak, prostě tohle jako. Říkal, to nebyli ty lidi, co tam seděli předtím, ty tam nebyli, místo nich tam bylo tohle. Teď říkal, pak vrchol byl, když přiletěl drak, unes tu princeznu, jak ji chytil a odnes ji pryč, jako jo. A já jsem říkal, vidíš, a kdyby jsi si to nedal, tak jediný, co by si, možná bys to ani nezaznamenal, ale to, co bys mohl zaznamenat, je, že tato žena se stala duchem nepřítomnou. To já si pamatuju, že jsem učil ve škole 13 let a vždycky tam bylo asi 80% žen. A to, jak se žena stane duchem nepřítomnou, to s tím mám hluboké zkušenosti. Jo. Zjistil jsem, že když jim neříkáte životopisy a takové věci, jak vůbec, jako třetí, čtvrtá, jako teoretická úvaha a končíte. Jo. Pak mu řeknete, no a Marie Terezie, tam měla těch 18 dětí, jo a jsou zpátky. Jo, jako. ta otázka, proto se mi do toho tak nechce, jo, kterou vlastně, o který mluví ten Tarnas společně s Grofem, ale mluví o tom vlastně nepřímo každý člověk, který někdy zažil trochu jiný úhel pohledu, spočívá v tom, že pak zjistíte, že ten pobyt té duše nebo toho ducha v tom těle je vlastně nesamozřejmý. Skoro by se dalo říct, že pro tělo je samozřejmý, když jako se mrtvý válí někde v bažině, a pro ducha je samozřejmý, když se někde poletuje. Ale jakmile ten duch vstupuje do té hmoty, tam samozřejmost končí. Tam je naopak jako naprostá nesamozřejmost. Je to vlastně hodně divný. Celý to je takový jako divný. A dalo by se říct, že trauma, ve kterém jsme všichni více méně, a my si ho neuvědomujeme v této esenciální úrovni, jo, my si ho většinou promítáme, jak říkám, moje žena mu nerozumí, můj manžel je idiot, že jo, prostě. Já bych hrozně chtěl takový ten seriál, jako ten sitcom, jo, kde by tohle takhle bylo, jo. Že kdyby ženu zaujal muž, tak by se jí takhle na čele objevil nápis "Můj muž je idiot". A kdyby muže zaujala žena, tak by se jí objevil nápis "Moje žena mi nerozumí" a teď by se to tam, jo. A normálně by se nakupovali rohlíky a takhle jeli by ten klasický prostě model a najednou vždycky by se něco jako rozsvítilo. Můj manžel je idiot. A moje žena mi nerozumí. Rád bych se zeptal se vás, prosím vás, jo. A už by jako... V tom se to rozpouští. Ale ta esenciální úroveň, vlastně, na kterou se ty lidi dostávají opakovaně, v těch tisících případech, je, že pro ducha je nekomfort vstupovat do hmoty. A pro hmotu je nekomfort, že do ní vstupuje duch. Proč? No, protože duch nechce být jako spoutávaný nějakou gravitací, jo, nějakou časovostí. To pro něj není to pro něj přirozený. Stejně tak hmota by radši jako spočívala v nějakém praspánku. Jo? Když se podíváte na nejstarší mýty, který máme vlastně zaznamenaný někde v Sumeru, tak tam je prostě ta Tiamáta, která říká: mladí bohové, mě ruší můj spánek, chci je zabít. Jo? To je nejstarší mýtus, který mluví tady o tom problému. Stejně tak ten mladý bůh, jo? Ten, teď si nespomenu, jak se jmenoval, ale ten vyhrává ten boj, jo, protože ho nezabijou. A naopak on se stává tím jako dominantním, že jo, bohem, který tam nakonec jako vítězí. To znamená, že tam je nějaký střed mezi hmotou a mezi duchem, mezi jinem a mezi jangem, mezi mužem a mezi ženou. Jo. Ono se to přenáší vlastně, tohle to se vlastně sekundárně přenáší. Proto jako ty nedorozumění můžou vypadat banálně, ale tyhle autoři říkají: nejhlubší trauma, ve kterém jsme všichni, a který samozřejmě nejlíp je vidět u primitivů, jo, protože my to máme překrytý tou civilizací a tou kulturou. Ale u těch primitivů se zdá, že existuje něco, co vypadá jako mačismus. Jo, dokonce i když jako do Austrálie těm aboriginálům začali tam diktovat nějaké jako civilizační vymoženosti, tak aboriginálové říkali: počkejte, to chcete říct, že naše ženy už nebudou náš majetek? To samozřejmě Evropan jako neslyší rád. Přijde mu to totiž šovinistický. On totiž to tak nemá. Víte? On je velmi liberální. Nikdy by ho nenapadlo, že by jeho žena mohla být jeho majetek. Ale u těch primitivů, protože ty to řeknou takhle na plnou hubu, jako to je velmi urážlivý. To je fakt ošklivý. A ten Grof s tím Tarnasem říkají: víte, toto je skutečně trauma, který je tak hluboký, že ty karmické vzorce, který z něj pochází, jsou jakoby determinovaný. Jo. Kdybych to řekl jednoduše, on to říkají i jako alchymisti, ten duch do té hmoty sice částečně vstupuje, ale přesně v ten moment, kdy už by si to rozmyslel, tak ho ta hmota strhne. A přesně v ten moment, kdy ta hmota jakoby se nemůže ponořit do toho praspánku, tak přichází ten duch a ten jí z toho jako vytrhuje vlastně. Jo? Takže na obě strany to jako nevypadá úplně dobře. Jak se to projevuje ve vztahu mužů a žen? Myslím v tom manželství. Já jsem nedávno měl výbornou konzultaci, já jsem byl úplně z toho nadšený. Ona byla stejná jako většina ostatních, jo, ale taková jako transparentnější. Ta žena říkala, on ten můj muž, já mám ty děti dvě, jo, s ním. S ním vlastně tři. Jo, on je to třetí dítě. Já postrádám u něj dospělost. Když s ním chci něco řešit, on už toho uhne. Řekněte mi, proč on není dospělejší? Proč on není zodpovědnější? Proč on jako to se mnou nechce řešit? Vždyť je to dospělý člověk, vždyť on je i starší než já. Já si říkám, to je tak úžasný. Jako takhle. Já chápu, že pro vás to není úžasný, jo? Že pro vás je to jako martyrium a utrpení, protože vy byste totiž chtěla, aby ten muž byl jako někdo jiný, víte? Já vám poradím. Běžte, hledejte a určitě takovýho najdete. Je nás mraky. Jsme ohromně zodpovědní a fakt jako... A ještě dál šla jedna, to se mi líbilo úplně nejvíc. Ona říkala, no... Mě v něčem připomínala moji matku, jo? Protože tak tu znám dlouho, že jo, a taky jsem pozoroval ty její vztahy, jo. A vždycky jsem si říkal, ona vlastně miluje ty básníky, ale žije s těma inženýrama, jo. A tahle taky, ta říkala, no, ty muži ducha, to je to, co by člověk chtěl, ale proč oni nemají lepší svaly? A proč ty, co mají ty svaly, nemají toho ducha? Já jsem jí říkal, hele, když chodíš do těch posiloven, sleduj, až u těch činek, víš, až tam někdo cvičí tu bench, takhle a bude mít toho Kierkegaarda, víš, to si takhle, on takhle jede ten bench a takhle má toho Kierkegaarda, tak to je on. Jo. Určitě tam nějaké, musíš vydržet, buď trpělivá, to určitě jako přijde. A to je ten problém, jo. Jako to je vlastně ta otázka, na kterou narážíme pořád. Samozřejmě, že jako v té nejvyšší úrovni, a to je to rozvázání těch karmických bloků, možná, že 2-3 lidi na planetě už by takový mohli být, jo, jako, že se tam pohybujou, ale to jsou ty lidi, kteří chápou, že ten duch je ta hmota. A ta hmota je ten duch, mezi tím není ve skutečnosti rozdíl, to je totéž. Procesuálně ale vzato, každý z nás, který je někde jako na pomyslný křivce toho duchovního vývoje, že není ještě v tom cíli, že to je pro něj totéž, jo? No tak jako jasně, že bude mít tyhle ty problémy, že jo. Žena, a mně se ještě vždycky líbí, že ta žena v podstatě, kdybyste si jako položili otázku, co té ženě vlastně na tom muži vadí, no, že není úplně dobrá žena. No, co vadí muži na ženě? No, jako, s kámošem jdu radši na to pivo, ne? Jako, to je velká škoda. To je velká škoda. Proč to nemůže být takhle, že jo? Proč jako vlastně... Ještě to, jak on to říkal teďka, Ada Ineman mě úplně tím nadchnul. Já si to teda nemyslím, jo? Mně se to jenom líbí. Že ty koptové, to jsou taky protokřesťani, říkají muži, buďte ke svým ženám laskaví, buďte k nim empatičtí, projevujte jim jako nejmaximálnější jaksi oddanost a loajálnost, který jste schopni, protože jestli to nebudete dělat, tak se v příštím životě narodíte jako žena. A ten Áda to jako ukončoval, že mi říkal, takže žena je vlastně muž ve výkonu trestu. Ale víte, já se, jako když tohle to pozoruju, jo, tak samozřejmě dneska už to není takhle černobílý, jo, že ta žena není jenom jinová a ten muž není jenom Jungovej, jo. Samozřejmě, bohužel, jeden z karmických vzorců, který si myslím, že nevím, jestli se dá někdy rozplést, jo, je takový to, že ta žena, když se jako, to vždycky říkám, jo, když se žena zamiluje, ona normálně není zvyklá, proč by myslela. Myslím třeba na teorie relativity, jo. To ponechává prostě tam těm, ať si to probírají oni u toho piva, ale ona má jiný typ myšlení Ale ona začne myslet ve chvíli, kdy se zamiluje. Tam se aktivuje, například začne přemýšlet o perspektivě toho vztahu. Jo? Nevím proč, ale děje se to, že nám běžně, jo? Že když začnou vztah brát vážně, začnou uvažovat o jeho perspektivě, čímž to většinou zničí. Protože co je perspektiva? Potenciál toho muže. Rozumíte? Tak, jak on teď je, to je fajn, ale ty možnosti, které jako v něm ta žena cítí, jako, jsou daleko jako zajímavější. Jako, opravdu, jako, když by se zapracovalo jako, tady s tímhle materiálem, jako, to by teda byla věc. Jako. Samozřejmě ten muž se v tom pak... Pokud je muž dostatečně jako mužem, tak si toho nikdy ani nevšimne. Jo, jako v podstatě projde to kolem něj, jenom vidí, že žena úplně jako není spokojená, ale prostě říká si, nevím, asi se jí něco stalo, nerozumí si s maminkou, ale neví, že on je jako tím zdrojem té frustrace, jo? Protože nerozvíjí ty potenciály a už vůbec ne tak, jak si to představuje ta žena. Samozřejmě pro muže je tam jako jiná věc, kterou u té ženy hrozně obtížně zvládá, a to je, myslím, že se tomu přímo říká ta ženská logika, že jo. To ženy ničím jako neirituje, jo, protože žena není zvyklá vám něco říct. Ona vám to naznačí, jo. Protože takhle to má s kamarádkama. Stačí leský náznak, a kdo říkala ta jedna, to se mi tak líbilo, jo. Byl takový dokument o empatii, o celkově jako empatii, jo. Zkoumali empatii u mužů a u žen. Ani nevím proč, jo. Oni si třeba mysleli, že zjistějí něco jiného, než jako říká ta empirie, ale bylo to tak, že právě tam byla jedna žena a říkala, můj muž vůbec není empatický, vůbec. Já když mu něco naznačuji, tak to jde úplně mimo něj. Nedávno se mě ptal, co to je ta broskvová barva. Takže ani rozlišovací schopnosti nemá nějak zvlášť rozvinuté. A muž říká, myslím, že jsem velmi empatický, broskovou barvu opravdu nechápu, jako meruňkovou také ne. A lila, to už vůbec nevím, co je, ale empatie mi nechybí. Zajímám se o pocity své ženy. A my jsme na to koukali s takovou jednou manželskou dvojicí. Jo. A samozřejmě ten dokument byl úžasný v tom, že oni pak udělali pokus. Měřili ten elektroencefalograf, který měřili tu empatii, jo, při těch interakcích. Jako, tam je nějaký centrum, který prostě ta žena měla na 85% prostě aktivní. Jo, jako, muž byl, myslím, na 20% a docela s bídou. Jako. A pak bylo výborný, že ten muž říkal, to mě teda fakt překvapuje. Jako. Jsem si myslel, že jsem dost empatický. Jako. A žena říká, nejseš vůbec empatický. A on říká, no, ale rozčiluješ se ty? Což skutečně jako znělo velmi logicky. Jo. A právě bylo výborný, že ta manželská dvojice, se kterou jsme se na to dívali, pak říkala, ta manželka právě říkala, no Pavle, ale ty taky vůbec nejseš empatický. Podívej, tady Alenka. Když já mluvím s Alenkou, víš, tak stačí velmi jemný náznak a ona už dobře reaguje. Má velmi dobré reakce. Víš, já potom přijdu za tebou a ten náznak s tebou ani nehne, tak dám silnější náznak. Zase nic. No a pak už křičím. Kde je ta empatie, to fakt jako je otázka. Ale v každém případě, jakoby to, že ten muž v tomto smyslu jako vnímá tu ženu, jako, jak bych to řekl, ona mu neřekne, prosím tě. Prostě vyměňovat si trenýrky, jo, aspoň jednou za měsíc, prostě jako dobrá věc. Jo. To ona neřekne, ona má ty náznaky. Jo. Nechceš nový trenýrky? Jako, to... Ale je to plusné, jako vždycky se hodí, že jo, tam se vrší ta hromada těch nových trenýrek. A žena zuří, že jo, skřípe zubama, protože on to nechápe. Ne, nechápe prostě, je mu to fakt úplně jedno. Dokud takhle nejsou opřený o zeď, tak prostě... Proč by se jako měli měnit, že jo. Pak je ten vrchol, to si myslím, že je ten vrchol takového toho, jako, že ten muž už podlehl. A to jsem u toho byl několikrát, když vlastně ten muž jde z toho záchoda a ta žena mu říká, ruce jsi si umyl. Samozřejmě. Dej mi čuchnout. No. To, u toho člověk vždycky rád je. To cítíte fakt velkou hrdost. Jako. A teď bych chtěl říct ještě tu druhou věc. Jo. Kdybychom to totiž nechali jenom takhle, tak jako co, k čemu nám to jako je? Jo? Tak vlastně je to jenom konfrontace. Jo? Bylo by to jenom přizpůsobení. Ten muž by se přizpůsobil tomu ženskému světu, tedy rozvíjel by své potenciály řádným způsobem. Ano. A ta žena by prostě začala říkat věci jasně. Ne, že jako pojedeme k mamince na víkend a ona řekne, má pršet. Jo? Ona má říct, nepojedu s tebou k tvojí mamince, nesnáším tvoji maminku, je to kráva. Jo? A muž to chápe. Ano, ale to žena neřekne, ona řekne, má pršet. Jo? A muž z toho má jako přivku, protože se koukne do předpovědi a vidí, že jako nemá pršet. Jako. A žena pak řekne, ale možná, že by mohlo pršet. Jako, prostě. No, a on říká, co to je za logiku. Že? Ale pak je tam ta druhá věc. A ta si myslím, že právě kdybychom mluvili o tom rozvázání těch uzlů, teda, pokud bychom to mysleli vážně, tak se to dá udělat, myslím, jedině skrze to, že ten muž to ženství objeví v sobě. A ta žena v sobě objeví to mužství. Dal jsem si sem vodu. Což se zpočátku jeví zvláštní. Žena je přece žena a muž je přece muž, ne? Takhle to očekáváme. Proč by muž měl být ženský? A proč by žena měla být mužská? Jenže vlastně ta analýza má teda tu výsadu, že nesleduje věci, jak by měly být. Sleduje, jak jsou. A zjišťuje, že žena nevědomě je velmi mužská a muž nevědomě je velmi ženský. A ve chvíli, kdy ten muž začne rozvíjet svoje ženství a ta žena začne rozvíjet svoje mužství, tak najednou, ku podivu, to je na tom to zvláštní, si začnou rozumět. A vlastně, ona ta žena dál má tu tendenci vidět ten potenciál v tom muži. Ale vzhledem k tomu, že už ten její animus je trošku rozvinutější, tak ona vrhne tu energii na toho anima. A na ty jeho potenciály. Na ty potenciály toho jejího anima. Může nějak tak nechá s těma trenýrkama, jo, ať se je mění, jak potřebuje. Ale její animus začíná růst. A ona v tom najde velký smysl, jo, protože zjistí, že tohle má ve svých rukách. Jo, ten muž je takový nevyspytatelný, někdy jako utíká. Tady ne. Jo, tady je to stále přítomno, v tom srdci. Pořád je tam vlastně ten druh té energie, se kterou se dá pracovat a dá se s ní vlastně vést ten dialog. Stejně tak ten muž, jo, zjistí, že někde v něm už to přestane promítat do té ženy. Přestane říkat, proč ona dělá náznaky, protože zjistí, že to samý mu dělá jeho anima. Když se zeptá svojí animy, rozhodně odpověď nebude jako s tím kámošem. Ta odpověď bude komplikovaná, složitá a on ji bude muset velmi složitě řešit. Jo. Já vždycky říkám ten příklad, bude vám připadat třeba legrační, jo, ale kdysi jsem si přečetl nějakou studii od Rogerse a říkal jsem si, že naslouchat je skvělá věc. Tak jsem se teda učil naslouchat. Po 3 letech jsem nebyl schopný vnímat klienta, který tam seděl. Cítil jsem, že to je problém, jo? Protože jestliže anima, vlastně muž je schopný koncentrace, pokud mu to anima dovolí. Pokud mu to nedovolí, tak není schopný se koncentrovat. Jo? Ta anima prostě dál těká někde a on se prostě není schopný vůbec koncentrovat. Prostě protože ta anima ho furt někam odvádí, jo? Do nějakých právě těch temných úrovní. To jsem viděl, že se děje. Nechápal jsem proč, jo. Tenkrát jsem byl v té fázi, že jsem těm klientům občas říkal, no tak jako máš problém, tak se zeptej anime, ne? Ona ti to řekne. Tak jsem se teda zeptal taky ty anime, ne? A ona na mě vykřikla. Uviděl jsem takovou rozuřenou jako tygřici, nebo spíš takovou panteřici, která na mě zařvala. Já jsem si říkal, proč mi to děláš, jo? Proč mi nedovolíš se koncentrovat? Protože neslyšíš. Rozumíte? Ještě nesrozumitelnější odpověď, než kterou mi poskytne moje partnerka. Tomu se nedá rozumět. Jako. Tam není jako žádná logika, protože já se snažím naslouchat Ona je na mě rozčílená a když se jí ptám proč, tak mi řekne, protože neslyšíš. Dává tam něco logiku? Nedává. Aspoň z mýho pohledu teda ne tehdy, že jo. Jenže to potom musíte jako se jako s důvěrou obrátit na toho ducha, protože duch vám pošle náhodou. A náhodou slyším, jsme tenkrát učili na nějaký konzervatoři a slyším, jak Jarda se baví s nějakou studentkou a najednou tak jako podrážděně jí říká, tak se nesnaž mi rozumět, prostě mi rozuměj. Říkám, aha, tak já se vlastně snažím naslouchat a tím pádem, jak bych mohl asi naslouchat, když se o to snažím. A moje anima mě s tím konfrontuje, tímhle způsobem. Jo. Okamžitě jsem se přestal snažit a všechno bylo v pořádku. Najednou. Jo? A to je ten způsob té komunikace s tou animou. A když ten muž se to učí, tak samozřejmě, že pak líp pochopí i tu ženu. Jo? Jako pokud teda chce. To už tou dobou třeba už to ani nezajímá. Jo? Protože zjistíš, že s animou to je mnohem zajímavější. Ale řekl bych, že když bychom si položili otázku, čím muž svazuje ženu a čím žena svazuje muže, tak ta odpověď je velmi prostá, byť asi nepřijatelná pro většinu z nás. Muž, který není v kontaktu se svojí animou a nemá ji integrovanou, vnímá světlo ženy jako neodolatelný a domnívá se, že spojením se světlem této ženy získává kompletnost, celistvost. Proto vzniká ta závislost. Až na hranici klidně posedlosti. Ta žena je na tom podobně. Jo? Ona nese v sobě kód řešení, myslím kód té odpovědi na to, kde je ten smysl, jo? Protože její animus to dobře ví. On je v kontaktu s tím duchem. Ale jestliže žena se jako domnívá, že světlo muže ji učiní kompletní, co se asi může stát? Vznikají karmické vazby, zranění, nenávist, to, co si lidi jsou schopní dělat ve vztazích. Myslím si, že hnusnější věci mezi lidma neexistují. To, že se zabijí na bitevním poli, je relativně čestná věc. Tam prostě jdete a víte, že tam je druhý a že vás se zamordovat. Prostě. To je jednoduchý. Vaše žena to udělá pro vaše dobro. Rozřeže vás zaživa. Na kousky prostě, jo. Nechci nic, než to nejlepší pro tebe. Nikdy bych ti neublížila. No. Přesně tady ty, co jsem říkal, že není empatický, jo. Já se pamatuju tím, a pak se teda už o tom začneme bavit, jako protože jsem teda velmi zvědavý, co si z toho dneska vezmete. Protože pro mě ta jednoduchá odpověď by byla, rozvážete karmické vzorce, pokud pochopíte, že váš partner a vaše partnerka žijou ve vašem srdci. A že ti, se kterýma sdílíte domácnost, pouze zrcadlí stav vaší integrace této úrovně. Jo? To znamená, nechtějte to od svýho muže, nechtějte to od svý ženy. Domluvte se se svojí vnitřní ženou a domluvte se se svým vnitřním mužem. A pak uvidíte, jak se rozjasní váš společný život. Toto rozvazuje ty karmické vzorce. Jo? Tímto způsobem se k tomu můžeme dostat. A právě jenom řeknu ten příklad, protože na to teda těžko se zapomíná. Teda ten chlapík, protože ta žena, jak si on musí mít ty ruce, že? A ona si k tomu ještě čuchne, jestli fakt jako... tak jasně, že prostě zvolí jako docela dobrý úhybný manévr, prostě pije, že jo. Ona teda ne, takže on má svět, do kterého ona nemůže, což jí samozřejmě notně jako irituje. A pak má ty věty, ty nevíš, jaký to je žít s alkoholikem. Ale nemyslete si, že tím to končí. Jako jo. Ta hra je mnohem zajímavější. My jsme tam byli na nějakém večírku, bylo asi 11 hodin večer, on už teda měl slušně jako. A ona teda, že u toho jako nebude, takže jde spát. Což by bylo normální. Pokud by se jí nepodařilo našlápnout sršně. To jistě nechtěla. Samozřejmě, že ne. Ale prostě povedlo se to. Teď přichází, že ten sršen jako, teda jí jako kousnul do ty nohy. Říkám, no, to je fakt šílená věc, jako taková sršeň, jako to může člověka i zabít. A ona, nedělej si legraci, mám alergii a mě to zabít může. Říkám, tak to si počkám do rána. Jako, kdyby si náhodou byla studená, tak... Já řeknu teda, že jsem se mýlil. Já nejsem její manžel, že jo? Takže si to můžu dovolit. Ne, tak ten manžel. Pak následuje asi dvouhodinové vyjednávání, během kterého on vypije dalších 5 piv. A pak se jede do nemocnice. Řídí samozřejmě on. Protože jde o život. Rozumíte? O její život. Takže řídí on. Ožrali. To je totiž velmi bezpečný. Nebezpečný je ten sršeň. Teď jsme v té nemocnici, že jo? Takže ta moje přítelkyně tam sníde k těm doktorům, zachraňovat život. A my s chlapíkem tam čekáme. A mě to nedá, protože je znám už dlouho. A říkám mu, hele, jak ty se vlastně cítíš v tom vztahu? Já to zatím jenom pozoruju zvenku. Jo. Představit si to úplně nedovedu. Ale ty přece nejseš hloupej člověk, ne? Jako, tak jak ty to jako máš? Jak to zvládáš? A on se zamyslí a řekne, no, já jsem vždycky byl přesvědčený, že v každém vztahu musí být aspoň základní úroveň spravedlnosti. Už na tom netrvám. To je léčba. Už je skoro vyléčený. Jako. Takhle se ty vzor... Rozumíte? Tím chci říct, jako, kudy ta cesta vede, ale kudy nevede. Jo? A když potom, ale to nemá cenu vršit. Jo? To prostě by každý z nás tady mohl vyprávět prostě historky z manželského života. A myslím si, že by mezi nimi valný rozdíl nebyl. Jo? Že jenom teda takhle. Jak to říkala moje babička, prostě, jako, kdyby ten můj manžel byl jako já, no, tak je všecko v pořádku. Že jo? To, jenže není. A vůbec to nechápe. Takže ještě jednou to shrnu, jo, velmi stručně. Karmický uzly, který nás svazují, a často vidíte po x zrození, se vracejí dramata, který se jenom zhoršují. Do těch skupin, těch duší se pořád rodí ty stejný lidi, pořád vlastně vytvářejí stejné konstelace, jenom horší a horší a horší. A zdá se to často, jako kdyby ten kruh byl magický a začarovaný. A říkáte těm lidem, ale to není složitý. Prostě ho nechte. No ale přece to není možný. V jeho vlastním zájmu. Jak říkala ta matka, že jo? Ten syn, bylo mu 22 let, no utopil se. To je samozřejmě strašný, ale mnohem horší by bylo, kdyby se ho odvedla nějaká žena. A to vám řekne prostě inteligentní člověk. Tam nejde. Lidi si vždycky myslí, já nevím, proč měří IQ. Ať měří schopnost jako pobytu v realitě. Jenže jak by to měřili, když to nikdo neumí? Kde by to vzali? Kde by vzali ten kalibr? Jo? Přes který kalibr by se tohle měřilo? Kdo je jak v realitě? Jako. Tak radši měříme IQ, že jo? Já jsem právě měl skvělý zážitek, ještě to řeknu nakonec. Jsem si taky měřil IQ, jsem vyplňoval nějaký kvíz. A najednou mi to tam hodilo, nechcete změřit si IQ? 15 otázek, velmi jednoduchých. A budete vědět, kde se pohybujete na spektru jako Gaussovy křivky, tak říkám, tak 15 otázek, to můžu zkusit, ne? Tak jsem odpovídal. Pak teda, chcete vyhodnocení, pošlete SMS-ku, tak nějaká SMS-ka kliknu, než koukám 99, říkám, ježiši Maria, no tak aspoň mi dají to vyhodnocení, že jo? Tak mi napsali, patříte mezi 4%, tak jsem koukal na Gaussovu křivku, říkal jsem si, to vůbec není špatný, jo? Než mi došlo, že patřím mezi 4% těch idiotů, co poslali tu SMS-ku, že? Takže to si můžete změřit, jako jo, to potom jo, v tom jako ne, není problém. Tak má k tomu někdo něco? Všechno, jo, přesně. Nebylo řečeno prakticky nic, jako. Co k tomu chcete říct? K tomuhle průseru. No jenom, že ten odraz těch mých animů a anim je teda v té realitě a kulisy se občas změnějí, ale zatím teda se nemám čím chlubit. No to takových nás tady 8 miliard. Tak já by se neostýchali tady. Ne, jako já bych řekl, že jako o chlubení tady nejde. Jako. Tady jde o to, aby člověk nahlídnul aspoň kousek toho průseru. Jako. Aspoň kousek. V sobě. To je jasný, že okolo to je strašný, jo, ale v sobě. K tomu přijde, že jsme mluvili o tom potenciálu, že vlastně nikdo z nás si nedovolí žít ten svůj vlastní potenciál. A nějakým způsobem to chceme právě po těch druhých, aby se odvážili to žít. Takže vlastně ta žena možná nějaký úrovni provokuje toho muže, aby ale neuvědomí si, že vlastně ona má, že vlastně ten svůj nějaký potenciál, nejenom Anusany má, ale to svý původní nastavení. A když vykouknu třeba na tu karmu z té úrovně jenom těch rodových věcí, takže vlastně, když si někdo nedovolí ty věci, to partnerství žít po svým, tak jak to cítí, a jde to podle těch vzorců těch maminek a babiček. To je já třeba v konzultacích na to narážím neustále, že pak padne věta, hrozně ponížil. Já říkám, jak vás ponížil? No on tam nepřišel. Jo, vlastně ta vina za to, že někdo způsobí nějaký pocit, který nemůže způsobit, že jo. A všichni za to můžou, jo, že vlastně to je taková závislost, že když já tam teda budu s tím partnerem, tak jsem celá, a když on tam nepřijde, tak jsem ponížená, on teda to nikdo neřeší, ale ten dojem tam může být. Ano. Co jsem řekl? Takže vlastně ta karma tam přijde prostě fakt nejbližší náhlížení, když odečtu nějaký... Já jsem chtěl... Nevím co, ale tak fakt se podívám, jestli to dělám podle sebe nebo podle babičky. Ale ono, já si myslím, že pravdu má i ten Tole, který říká jasně, že hodně věcí, které my neděláme, dělá za nás naše emoční tělo. Ale co pak neneseme zodpovědnost za svoje emoční tělo? Co pak člověk, který se rozuří? Já vím, že pak už jede to emoční tělo, který nezastavíte, jo, protože vlastně se rozjede a člověk jenom přihlíží často zoufalé. Jo. Ale přesto za emoční tělo, kdo by jiný měl nést zodpovědnost, než ten, kdo je jeho nositelem. Jo. Já jsem chtěl doporučit, existuje film, který si myslím, že je hodně hezký. Jmenuje se, myslím, Café de Flore, jestli ho náhodou neznáte. A tam se mi zdá, že tyhle karmické vzorce, samozřejmě tam je to spíš matka a děti. Ona trochu do toho vstupuje i to partnerství tam, jo? Že tam jsou nějaký, že matka s nějakým tím mužem a potom je tam nějaká milenka, že jo, která do toho vstupuje. A je tam ohromně zajímavý, že ty věci, které na první pohled vypadají nějak, jo? Že chlapík prostě tady věc nechce svoji ženu, že jo? Ale milenka, to se mu líbí, jo? A pak se celý ukazují právě ty konstelační věci, které jsou hodně jiný a ukazují na důvody, proč se ty vazby tvoří a jakým způsobem se teda potom můžou uvolňovat. Jo. Ale já si prostě říkám, rozumíte, protože proč to říkám? Protože v poslední době vidím mnoho lidí, kterým se, jak se to uvolňuje, jak jsem tady říkal, že se sem sune ta autorita, tak mnoha lidem, byť by třeba neměli ani žádnou duchovní praxi, se prostě najednou otvírají minulý životy, jo. Ale až překvapivým způsobem, jo. Překvapivým. A jasně, že pak začnou být, lidi jsou pak zmatený, že jo, protože začnou říkat, jo, to je ten, ona, jak mě tam nechala, nebo on, jak mě tenkrát tam prostě, on mě zradil, jo, přesně, protože tam nepřišel, jo. Ale proto se ty minulý životy neodkrývají. Neodkrývají se proto, abychom znovu žili starý dramata. Odkrývají se proto, abychom uviděli svoje mechanismy, ve kterých se točíme. Proto se to odkrývá. Takže z tohohle pohledu je na to dobrý se i podívat. Jo. Proč já x životů opakuju tento vzorec? A opravdu musím v tom pokračovat. Jo, proto jsem navrhoval ten pohled na věci, tady je mužský svět, tady je ženský svět, protože když si představím, že já se opravdu spojím se svojí integrovanou animou a moje partnerka se opravdu spojí se svým integrovaným animem, tak jsou to prostě dvě celistvosti. A tyto dvě celistvosti vystupují suverénně, jedna vůči druhý, nebudou se spoutávat závislostma a budou svobodně kooperovat. Ne žádný, ty máš tady povinnosti, Proč? Jako, jaký povinnosti? Nazval bys to dospělostí? Celistvostí. Což je vlastně svým způsobem to též, jo. Ale je to prostě ano, ten celistvý člověk prostě nechodí za druhejma pro něco, co nemá, jo. Protože ta závislost samozřejmě vzniká přesně v tom momentu, já vždycky si z toho dělám jako legraci, že? Protože miluju takový ten stav, kdy jako znáte ty lidi 20, 30 nebo 50, 60 let. Znáte, jak jsou zapasalovaný do té reality, jo? A najednou tenhle ten člověk přijde a usmívá se. Nikdy to nedělal. Nikdy. Doktor, já mu říkám, to je hezký, ty pomáháš lidem. Říká, já jsem odborník na poslouchání debilních keců. Jako. Proto je otrávený, že jo. Kverulanti ke mně chodí akorát. Pak najednou tenhle člověk přijde. Úsměv, já říkám, ty, co se mu stalo, jako bože můj, jako. Tady Věra, podívej. To je ale bytost, jako. Úžasná, jo. Přijde Věra, že jo. Řekne, tak tohle hovno na té hlavě za 15 stovek. Úžasná. A on, Jo, dobrý, výborný, jako jo. Samozřejmě člověk si říká, každému jeho nebe, že jo. Takže jako zpočátku máte ten dojem, on šťasten, protože ona otvírá jeho srdce. Ona šťastná, protože on všechno ví. Za 3 roky jsou přesně tam, kde byli předtím. Jo? Ona otravná prostě, furt něco chce, hlavně nějaký city, snad sakra, když s ní bydlím, tak asi jí mám rád, ne? To ona nechápe. A ona říká, na jeho nevyžádaný rady nejsem vůbec vydala. Chci s ním sdílet. A on mi radí. Jo? A zase je to tam, kde to bylo. Jo? A člověk si říká, jak dlouho to bude trvat. Jo? Myslím si, že to může trvat do nekonečna. Protože, znovu se k tomu vrátím, ten kód, ten klíč není v tom chtít po partnerovi něco, co mi chybí. Ten kód je v tom, obrátit se k vnitřnímu partnerovi a tam to začít realizovat. Jo? Je to zdánlivě to nejtěžší, nebo člověk by řekl, že to je takový jako nejdivnější. Dneska mi to zrovna říkal jeden klient, říkal, víte, na co jsem přišel? Tu nejlepší věc si fakt necháváme nakonec. Když vyčerpáme všechny možnosti, zjistíme, že všechny ty možnosti vůbec nikam nevedou, pak uděláme to, co celou dobu víme. Je to nejjednodušší. Je to prostě nejlogičtější. Jo. Nic nás to nestojí. Ale necháváme si to nakonec. Hm? Tady někdo chtěl? Jak se spojím se svým integrovaným animem? O úplňku. Zapalte 7ramenej svícem. První svíce rudá, druhá oranžová, jo. Pak si to vrazíte prostě kam chcete. A už je to integrovaný. Ne, víte, ono je to... Tohleto, o čem já mluvím, je vlastně v tuto chvíli vlastně nedosažitelný. Pokud na planetě jsou 4 lidi, kteří jsou toho schopní, pak jsme jako lidstvo vlastně zachráněný. Jo. Jinak my ostatní tady tápeme a rozčilujeme se na svoje partnery, že neplní naše představy. Jo. Ale integrovaný animus vlastně znamená, že žena, protože podívejme se na to jednoduše, jo? Jako první ty základní stupně anima jsou vlastně jako konfrontační, jo? To znamená, nejdřív je to úplně jenom pes, prostě normální pes, jo? Proto já vždycky říkám, že kdyby jako mezi náma nežily ženy, tak je asi o 99% míň psů, jo? Protože ženy chtějí psa. Chlap většinou říká, nechci psa, budu se o něj zase muset starat já, jako jo? Žena říká, ale psa prostě potřebujeme. Takže v posteli. Tak když tam nemá ženu, to jste mi připomněla, já řeknu strašný vtip. Jak u toho zvěrolékaře je takový ten jezevčíček malej a takový jako Doberman velký celkem. A jako ten jezevčíček říká, a to je strašný. Já paníček mi říkal, že nesmím to žrát, to, ten nákup jako v té tašce, ale když to tak vonilo. Já jsem mi takový, na to chuť jsem, tak jsem to sežral a teďka tady dostanu tu injekci a budu mrtvej. A co ty? No já doma jsem byl a paníčka dávala něco do trouby, jak se tak sehla, tak vyrajcovalo, jak jsem paní skočil. Ty taky dostaneš injekci, taky budeš mrtvej. No já jsem tady na zabroušení drápků. Každý to řeší jinak, že jo? No. Ale vlastně ta první úroveň anima je prostě tohle, jo? Ta základní jako Jungová energie, čistě instinktivní, je ten pes. Samozřejmě, že když už to vstoupí do toho lidského světa, tak nemyslete si, že to je o něco lepší. Jo? Spíš bych řekl, že ten pes je ještě jako přírodní nevinný jako úkaz, jo? Zatímco v tom lidském světě animus ženy, nejprimitivnější, který je, bohužel nejrozšířenější, já mu říkám vítěz a věčný vítěz a rváč. Jo? To je ten moment, kdy ta žena vám řekne, co ona vám to neřekne. Prostě má pravdu. Nemá cenu ani vést rozhovor, jo? Protože ona prostě má pravdu. Možná nechápe nic, ale pravdu má. Jo? Když už nechápe vůbec nic, tak řekne, proč jsi tak komplikovaný? Proč ty jsi tak komplikovaný, jo? Rozumíte, jako... Protože ona má pravdu, jako, jo? On je komplikovaný. Vítěz a věčný vítěz a rváč prostě, jo? Jak říkal Jung, že ta jedna žena mu řekla, a víte, co je nejhorší? Nakonec mám vždycky pravdu já. A Jung říkal, to je opravdová katastrofa a ani nevíte, jak s váma soucítím, jo? Mít nakonec vždycky pravdu, to je něco strašného. Takže ten animus, tohle není integrovaný animus, jo. To je nejprimitivnější animus, na který ho narážíte vždy a všude, jo. Samozřejmě kromě žen. Narážejí na to muži. Těm z toho se obrací nechty prostě. Ženy mají pravdu. Pokud žena dospěje k pohledu na věc, že toto není to, co ji učiní šťastnou, a začne inteligentním způsobem pracovat s animem, což jako je taky velmi vzácný. A víte proč? Protože ten animus tam prostě rovnou podsouvá tu konfrontaci. Jako rovnou. Jo? Je to jeho prostě kód. A ta žena tu konfrontaci tou bdělostí musí překonávat a prostě nekonfrontovat se. Jo? Ona musí jako láskyplně, jako s malým dítětem, rozmlouvat s tím animem, láskyplně mu domlouvat, říkat mu, já vím, že je to pravda, určitě. Jenom podívej, co to dělá v naší rodině. Jo. Syn se prostě řeže do rukou, jo. Dcera fetuje, manžel chlastá. Já vím, že jsou pitomí a že nic nepochopili, ale nepůjde to jinak. Jo, třeba láskyplněji. Jo. Tak pak se může stát, můžu vám říct, že s některýma klientkama už jsem se dostal do té fáze, většinou tam to jako končí, jo. Když se teda ptají, a já jim řeknu, podívejte se, vy už jako vidíte, kde je ten problém, jo. Pojďte zkusit, podle toho, co vidíte, se také začít chovat. Nebuďte takový komplikovaný. Prostě takový komplikovaný. Jo? Když už jako něco vidím a něco z toho vyvodím a ta žena je schopná ten záměr opravdu realizovat, tak to je už jako druhý vyšší stupeň toho anima, tedy schopnost záměru. Jo? Není to jenom jako v ten momentální jako konfrontační jako stav, ale záměr, takže jo, manžel chlastá 30 let, Určitě v tom mám prsty, to není možné, že by to tak nebylo, ale já mu pomůžu. Vyměním zámky prostě. Do té doby o tom přemýšlí. No, možná. A pak to udělá. A ponese tu zodpovědnost. Ponese tu zodpovědnost za tu situaci. A vyžere si to i s těma... Počkejte, jak je to ten vtip. Ten chlap buší na ty dveře. Pusne dovnitř. Proč? Abych tě ochránil. Před čím? Před tím, co se ti stane, když mě nepustíš. No, tak ona už prostě jako už má ten záměr, už si to ustojí a prostě jako ty klíče, ty zámky prostě vymění. To je hodně dobrý. Tím je opuštěný čistý instinkt. Jo? Tam už je reflexe, tam už je schopnost jako jednat jako s nějakým záměrem a samozřejmě, že pak přijde jako ještě vyšší stav, který bych řekl, že už je moment toho, té schopnosti, to jak říkám, to je ta třeba moje matka. Už nejenom, že ty básníky miluje, ale je schopná s nima žít. Jinak ne, jinak miluje básníky a doma má inženýra. Jo? To je jednodušší. Tam je vítězství jako velmi snadný. Jo. S básníkem je to horší. Ten už má jako jiný druh náhledu. I když ten animus už je v téhle úrovni, tak je tam už závan svobody. Jo. Je to závan toho ducha. Už ta žena není spoutaná jako těma věcma, který poutali do té doby. Ona už je nad tím. A samozřejmě vrchol, to je myslím nejvyšší stav, kterýho ta žena je schopná, že ten animus rovná se duch. To znamená, že ona opravdu chápe, jak ten vesmír funguje. Opravdu to chápe. Je naladěná, vidí to, vnímá to, jedná podle toho. Ona se stává stělesněním toho řádu. Jo? Je zajímavý teda, když se na to podíváte z tohohle pohledu, vždycky, když čtete třeba jako mužský a ženský autory, tak aspoň já jsem to takhle vždycky vnímal a myslím si, že to tak i je, že ty ženy jsou právě daleko systematičtější, mnohem víc jako to, jako utřiďujou. Vím, že v té škole jsem se vždycky samozřejmě tomu musel smát, že? Protože myslíte, že chlapi si nosili barevné tušky na podepisování jako nadpisů? Ne, ale ty ženy to měly všechno. Měla červenou, zelenou, modrou, jo? Ty hlavní stať, téma, jo, pak ty odbočky, jo? Za prvé, za druhé, za třetí prostě. Jo? Jako my jsme se tomu smáli, ale pro ty ženy to je, takhle to je ten animus, jo? Který potřebuje ten vývoj a nemůžou to obejít prostě, jo? Takhle to mají. Zatímco u toho muže, jo a ještě vám chci říct, jako, už jsem to tady naznačoval, ještě to řeknu jako důrazněji. Žena nemůže měnit anima násilím. Násilí jí vnucuje animus. Může ho měnit láskou a právě tou jinovostí. Jo, dneska se bavíte se ženama o jinovosti, tak nevědí vůbec, o čem mluví, že? Poněvadž jako celý svět je konfrontační. Ty feministky jako mají dojem, že násilím je potřeba to prosadit, že jo? Prostě takový to jako učej se ten mužský způsob. Místo toho, přesně, já si vždycky říkám, jak by to vypadalo, kdyby ty chlapi tam zašli, rozjeli tu konfrontaci, tam by seděla ta dáma a ta by na závěr řekla, co kdybychom se zkusili domluvit tak, abychom všichni byli spokojeni. Pojďme začít ještě jednou, pánové. Třeba tím, že jenom řekneme dobrý den. Neřekl to ani jeden z vás. Pojďme. Dobrý den. Jo? Vnese tam tu laskavost, tu mírnost, ale to není žádná slabost. To je právě ta síla, kterou ten muž bude respektovat. Vždycky. Takže toto je ten způsob, kterým žena může jako zlidšťovat svýho anima. Ten muž to dělá obráceně, že jo? Protože ta anima ho rozpouští a zatahuje ho do těch závislostí, tak tam on naopak musí přesně to násilí, který chce uplatňovat na těch ženách, musí uplatnit na sebe. Takže jako, jak to říkal, já vždycky říkám ten příklad, miluju ho. Ten Hopkins, jo? Znáte toho herce? Tak já jsem viděl dokument, kde říkali o těch, jo, jako, jak úspěšný a tamhle hraje a tohle dělá. A na závěr toho dokumentu ten režisér říká, je něco, co jsme, otázka, kterou jsme třeba nepoložili, něco, co vy byste chtěl jako říct. A on říká, víte, vy tady mluvíte o věcech, které oceňuje společnost. Jo, že jsem dostal to a to vyznamenání, to a to ohodnocení, že hraju v Národním divadle. Já bych vám chtěl ukázat, na co jsem opravdu hrdý. Pak sedli do auta, hodili do Londýna na periferii a on ukázal na nějakou hospodu a řekl, před 35 lety tady, ve 4 ráno, jsem si dal posledního panáka. Na to jsem hrdý. A kdo ví, o čem je řeč, tak ví, že na toto ten muž musí být hrdý, protože tam svojí animě řekl ne. Vím, že to chceš, ale tohle nedostaneš, protože mě to jenom ničí. Jo? To dělá muži jeho anima. A když je schopný jí říct ne, no tak jasně, že nejdřív je to kočka, pak je to ta Eva, že jo? Nevím, proč si všichni myslí, že Eva je nějaká žena, která něco způsobila. Je to anima toho muže, která zničila ten ráj. Jo? Samozřejmě, že když potom jako stoupne zase vejš, no tak je to ta Helena, to znamená, ten muž najednou je jako erotický, jo? Do té doby to nezná, ale najednou je tam teda, vždycky říkají ty ženy, já se jich na to vždycky ptám, říkám, jak poznáte, že ten muž má zájem o vás? No, počkám, až s ním telefonuju, anebo třeba si SMS-kujem a zeptám se ho, jakou barvu mají moje oči. On ví, že má prostě trojky, jo? Že prostě jako je dobře stavěná, to on ví, ale oči? Co by na to mělo zajímat, jako jo? A podle toho ta žena pozná, že toho muže už zajímá ta duše. Nejenom jako, že ona není jenom sexuálním objektem, ale že je jako někým, kde ten muž se zajímá o tu duši. Jo? To je, řekněme, už jako ta Helena. Jo? Jako tam už to začíná, ten erotický, že jo, erotika, to není jako erotic shop, nebo jak se to jmenuje. Skutečný kořen erotična je touha dotknout se duše druhýho člověka. To je erotický. No, prádlo vám k tomu nepomůže. No, pomůže, myslíte? Asi máte lepší zkušenosti. Já si myslím, že to moc nepomáhá. No, jo, takže to je ta Helena, jo. Pak je samozřejmě ta úroveň, kde ta žena už je na té úrovni toho anima, který už je schopen formulovat věci, tak u muže to je takzvaná Marie, to je úroveň, kdy se objevuje duchovní aspekt, jo. Tam ten muž začne meditovat, čte jako Buddhu, jo. Ví, že ty dechové cvičení jsou důležitý. Jako. On samozřejmě ví, že buddhismus je lepší než všecko ostatní. Jo? Nebo křesťanství, anebo třeba islamismus. Prostě jako, je to už duchovní, ale pořád ještě je tam konfese. Takže samozřejmě, když já jsem buddhista, tak je jasný, že jsem to zvolil jako velice jako promyšleně, protože buddhismus je nejlepší. Jo? S křesťanstvím na mě nechoďte. Jo, to je ta úroveň té Marie. A pak je teda ten vrchol, že jo, tam, kde u té ženy to je ten duch, ten řád, to stělesnění toho principu, tak u muže to je Sofie. To znamená vlastně ten moment, kdy Jung, když to definuje, jak říká, mezi Marií a Sofií není velký rozdíl, je jenom v tom, že u té Sofie to méně je více. Tedy jaksi méně té dogmatičnosti, jo, méně tohohle toho jako těch tvrdých pravd. Najednou jako, jasně, že prostě, ono, všecko to je v pořádku. Jo, všichni ty lidi, co dělají, že to všechno je v pořádku. Jo, tam bych řekl, že mluvíme o integrovaném animovi a integrovaný animě. A říká se tomu, že se to líbí, Angličani proto mají krásné termíny, u ženy se tomu říká dáma, u muže se tomu říká gentleman. Jo, ten gentleman, on je jemnej a přitom je muž. A ta dáma je žena, ale přitom má v sobě něco takového, že toho chlapa to prostě donutí to respektovat. Bez násilí. A říkal starý Machovec, to já vždycky říkám jako příklad, protože to miluju. Starý profesor Machovec říkal, víte, oni, když už to mají vyřešený, tak to vypadá, že si ani nerozumí. On jde z práce a říká, kolik je tam stupňů Celsia, ale přesně. A ona míchá ten guláš a řekne, kabát si vem. Vypadá to, že si vůbec nerozumí, ale oni si právě rozumí. Zatímco v těch jiných případech si představujeme jiný scénáře, jiný varianty, že jo? Žádná z nich není takhle jako pěkná vlastně. Spíš jsou trapný. Nejhorší je, že se fakt jde podívat a řekne, je tam -2 stupně. A tam by on mě říct, na to jsem se tě neptal. Tak ještě k tomu má někdo něco? Já bych se ráda vrátila k tomu partnerství. Ano. Protože vlastně, když jsem byla malinká jako dítě, tak krom otázek, proč tu jsme, co je smysl života, který mě neuvěřitelně nabrodávali, tak jsem si říkala, tím, že jsem z neúplný rodiny, že vlastně takového toho dovršení a proč se sem lidi rodějí, je láska mezi mužem a ženou. Že jedině muž s ženou může dojít k nějakému cíli. Jinak by to Bůh takhle nebo stvořitel. Ano. No, tím, jak jsem žila život, jak jsem takového jako báječného muže měla, muž mi zemřel, je to už asi 8 let, dospěl do fáze, kdy věřím tomu, že dospěl do fáze Sofie, takže to byl moc hezký odchod. Tak dneska si říkám, jestli to partnerství, tím, jak se sem furt rodíme a furt opakujeme ty vzorce, jestli to pak není náhodou i tak, že vlastně k tomu dovršení můžeme dospět sami se sebou. Že to partnerství máme v sobě. Já jsem myslel, že jsem o tom mluvil, jo? Ale rád to zopakuju. Ale jako rozumím tomu, jak říkám, podle mě toto je to nejtěžší, k čemu člověk sahá až úplně na konec. Ale samozřejmě, že když to je takto vyřčeno, tak ono to nutí k úvahám, jestli to tak opravdu není. Jenže když potom jako chceme jít jako do důsledku, tak musíme teda jít až k tomu, co říká někde ten Jung, mně se to hrozně líbí, on říká, žádný tvrzení nemůže být platný, pokud v sobě nemá i vlastní popření. Jo. A to je ten důvod, proč my nejsme hermafroditi, ženská nestvoří sama ze sebe, jo. Chlap taky ne. Jako je jasně, ty karty jsou jasně rozdaný tak, že prostě ten muž s tou ženou se musí nějak spojit, jinak se to dítě nenarodí. Jo. Jasně, teďka prostě děláme všecko pro to, aby jsme to obešli, ale stejně vždycky je tam nějaký semeno a vždycky je tam nějaký vajíčko, prostě, jo. To zatím ještě nikdo nevygeneroval, jako v nějaký vědecké troubě. Jako možná, že na to taky přijdou, ale spíš si myslím, že ne. Takže toto je dáno. A já se prostě nemůžu zbavit dojmu, že ten člověk, který sám v sobě se stane celistvím, tedy ten muž integruje tu animu a ta žena integruje toho anima, jsou teprve připraveni na partnerský vztah. Opravdový partnerský vztah, který není ani lepkavý, ani sentimentální, ani závislej, jo, není ani jako agresivní, je takový to, rozumím, samozřejmě, prostě ctím tvůj postoj, nedá se nic dělat, prostě mám na to sice jiný názor, ale to celkem je mi platný, protože vidím, že ty jsi přesvědčená takhle, jo, a já to ctím. Jo, a najednou se tam ty lidi cítějí jinak, že jo? Cítějí se vlastně jako, to je ta dospělost, jo? To je to, co opravdu je to partnerství. A někdy vám to ty lidi řeknou třeba na konci toho vztahu, jo? Když někdo řekne, no tak jako, já jsem dělala svoji práci, mému mužovi to velmi vadilo, protože to byla práce velmi nestandardní, proč by žena se měla věnovat filozofii, bože můj, jako asi třetí žena v dějinách lidstva se věnuje filozofii. A ten muž to nakonec. Ano, můžou tam být boje. To ego jistě potřebuje k tomu říct svoje, ale nakonec prostě zvítězí ta zralost a ta dospělost a ten muž řekne, hele, víš co, mně to sice přijde hrozný, že se věnuješ filozofii, ale konec konců je to tvoje cesta. Já můžu jedině v tom podpořit tebe. Jo? A to je ono. Protože jinde je to tak, no, to víš, no. Prostě jako nenaplnil ty sny. Nenaplnil. Bohužel. Nebo ten Machovec, já to hrozně mám rád, on taky to zkoušel, podle mě tam muselo být něco s nějakou ženou a muselo to být silný a krachlo to, nevím proč. A jeho vyjádření je geniální, on říká, měla šanci stát se lidskou bytostí, zůstala ženou. Jo? Cítíme zatím nějakou frustraci, jo? Cítíme vlastně jako jistý nepřijetí té situace, jo, jako, a můžeme si ji představovat, jak chceme. Ale to, tam bych řekl, že přesně tomuhle člověku nakonec nezbyde, než zůstat sám. Jo, protože už je dost zralej na to, aby se spokojil s kompromisem a není ještě tak zralej, aby teda přitáhnul dospělou bytost. Jo, a nebo to může být tak, jak to mívají často ty mistři, že žijou sami. Jo, jako, a dá se tomu rozumět. Jo. Já si myslím, že stav poustevník je stav jako velké svobody. Jo, že člověk nepotřebuje nic a nikoho. A když Pán Bůh chce, tak tam proskouší. Jako. A teda pokud teda říkáme Pán Bůh, nemusí to být jenom Pán Bůh. Jo, tak prostě poustevníkovi tam prošli nějakou jako Dalilu. No, té kněžce tam pošle nějakého takového Samsona. Jako, no. Jo, jo. A pak se uvidí, jak dalece teda jsme jako skutečně už dozráli. Ale já jsem k tomu, co ty si říkala, chci říct ještě jednu věc. A myslím si, že je dobrý to vědět. Některé věci je dobrý, když třeba pracujeme a uvědomujeme si věci. Můžeme zrychlit ten vývoj. Ale to, že se rodíme dál a dál a dál a dál, stejně neviditelně v té duši vytváří nějaký typ zralosti a jednoho dne člověk zjistí, že to, čím ještě včera žil a opravdu se tím trápil, ho dneska vůbec nezajímá. Vidí, jak druzí se tím také trápí, pořád to existuje. A tady ten člověk si říká, no, velký osvobození, mě to už netrápí. A to je nějaký typ té zralosti, který, protože když se na to podíváte, jakoby, on to říká ten Bejš, jo, jedna z nejkreativnějších metod, kterou vesmír používá, je reinkarnace. Je úplně jedno, že si to nepamatujeme. To je úplně jedno. Protože ta bytost to ví. Ta bytost to ví. Proto máte déjà vu. Jo? Proto máte pocit, že to znáte. Protože to samozřejmě znáte. Vůbec to nezažíváte poprvé. A jednoho dne z toho třeba i něco vyvodíte. Jo, protože si řeknete, že jako dobrý, no. Zkusíme to trochu jinak, zjistíme, že to je zajímavější. Jo. To bych řekl, jo. A jak říkám, je úplně jedno, jestli si někdo něco uvědomuje. To je úplně ukradený. Dokonce je možná lepší, když si to neuvědomuje. Protože pak právě, jak říkám, já znám spoustu těch lidí, co žijou tím, on mě v minulém životě, víte, znásilnil, no. Je to blbý, já, teďka jsme sousedi. Nepříjemný. Jo, tak dá se, eko má další potravu, jo. Nebo předáváte vzkazy. V minulém životě ona byla manželka, on ji unesl, znásilňoval. Hm? Proto vy si teď nerozumíte, to je tvůj šéf, víš, on to teď znásilňuje tebe. A hnedka to chápem, rozumíme tomu a hned je nám líp. A strašně to zlepšuje vztahy. Jo, takhle jsem to nemyslel, proto říkám, že někdy, protože já si vždycky říkám, že pokud se někomu otvírají tyhle ty úrovně, tak by si měl položit otázku, neotvírá se mi to proto, že dostávám nabídku nepokračovat a jít kvalitativně dál. Jo? Řeknu příklad, který určitě budete znát, jestli znáte Tuláka po hvězdách. Jo? Tam ten chlap to pojmenoval geniálně. Jemu se tam vracejí ty minulý inkarnace. Všecky končí tím, že má rudý před očima. Všecky. Vždycky říká, ta vzpomínka končí tím, že mám rudo před očima. A pak řekne, i teď jdu na popravu proto, že jsem měl rudo před očima. A tak se musíme ptát. Není tento člověk vyzván k překonání tohodle? Proč má rudo před očima? Proč se rozří? Co kdyby to zkusil jinak? Jo? A v té duši to zraje. A jednoho dne, i bez toho, že on by jako se o to přičiňoval nějakou analýzou, prostě už ho to nezajímá. Tam, kde se vždycky rozuřil, zůstane úplně klidnej. Jo, proto to ten Bej říká, myslím, že má pravdu. Nejkreativnější způsob, který vesmír se vyvíjí, je reinkarnace. A k tomu ještě někdo něco? Já mám teda, vy jste říkal na začátku, že ten, když vstupuje do hmoty, tak se cítí nekomfortně a obráceně ta hmota taky. A ano. Už mi řeknete, že jste o tom celou dobu mluvil, já nevím. Ale... Ne, to jsem říkal jenom na začátku. Chci říct, že vlastně, když muž integruje svoji animu a žena svýho anima a dostanou se do těch fází, tak je to pro toho člověka, je to vlastně taky nekomfortní ta práce s tím, jakože se mu nechce No, prostě mám anima na úrovni psa a já jsem spokojená, žiju, jsem vlastně neřeším, to jsem spokojená a pak najednou jsou situace v životě, které mě donutí k tomu, abych si všimla, že to takhle není v pořádku. Ano. A takže vlastně je to nejkomfortní situace pro mě samotnou, takže rozvíjím vlastně potom třeba toho anima dál. Proč to říkám? To přirovnání ducha, to ten začátek, který jste říkal, mě jako hrozně zaujal, že to je hodně podobný, mi to přijde a že vlastně, když se to povede na tu nejvyšší úroveň dostat, tak je to srdce celý. Ano, přesně. A to jste přesně mi připomněla, nevím, jestli ono se to obecně moc neví, Einstein, když vytvořil tu zvláštní rovnici E=mc na druhou, tak pokud se na ní podíváte mysticky, tak ona vlastně říká, energie je hmota, která se pohybuje kvadrátem rychlosti světla. Tedy, pokud odeberu energii kvadrát rychlosti světla, je to hmota. Jo, je to totéž vlastně. A ten Einstein ke konci svého života v dopisech, který si vyměňoval se svojí dcerou, říká, já bych vlastně jedinou věc, kterou bych revidoval na té své jako teorii, místo toho E jako energie bych dal láska. A najednou je to daleko srozumitelnější. Jako myslím laikovi, který nemusí být fyzikálně vzdělaný, ale rozumí tomu lépe. Jo? Že vlastně, já bych to řekl ještě, když se vrátím k tomu, co bylo řečeno na začátku. Pokud bychom byli schopni naladit se na tu úroveň téhle skutečnosti, která vychází z toho základu, kterým je láska, pokud bychom si byli schopni představit, že láska je vlastně něco, ten Bejš tam tomu říká diamantové světlo, proto diamantové světlo je v mnoha naukách spojovaný s nesmrtelností, se základem téhle energie. Někdo tomu třeba říká prána, je úplně jedno, jak tomu řekne, ale jako pokud by někdo se ptal, co bylo na počátku, tak to určitě nebyl singulární bod. Byla to všudy přítomný diamantové světlo čistý lásky, který ve chvíli, kdy chtělo se dotknout samo sebe, tak se začalo zahušťovat. To je už to zpomalování té energie, jo? Odebírání té obrovské rychlosti a zahušťování až do momentu, teda hmoty. A myslím si, že to, o čem jsem mluvil, jako o tom konfliktu, jo, kterým ty lidi žijou, to znamená, tady je duch spoutávaný hmotou, tady je hmota, která by radši byla nehybná a ten duch jí trochu sere, protože furt něco jako dělá. Tak ve chvíli, kdy dojdete až k takovému hlubokému spojení a pochopíte, že hmota je to diamantové světlo, mezi tím není žádný rozdíl, je to totéž, tak pak mizí i to pnutí. A člověk úplně v pohodě je v té hmotě, stejně jako mimo ní, nemá s tím žádný problém. A to je to, co říká Hawking, že lidi, kteří došli do téhle úrovně vědomí, nemají strach vůbec z ničeho. Přichází k němu vrah s bouchačkou, on se na ně usmívá a říká, bratře, dělej, jak potřebuješ. Já nejvíc miluju ten koán, jak zloděj krade, ne? Má tu baterku, chodí tím bytem, takhle jako bere ty věci, strká je do toho pytle. Když odchází z toho bytu, tak se najednou rozsvítí. Ukáže se, že majitel tam celou dobu byl a koukal na něj. A říká mu, bratře, proč takhle hloupě bereš takové věci, které nemají žádnou zvláštní hodnotu, jsou veliký, těžko se ti to bude prodávat. Pojď, já tady mám trezor, otevře ten trezor. Tady jsou diamanty, tady je zlato, tady jsou jako cenný papíry, zahoď ten pytel, vem si toho, to je malinký, já ti tady na to dám ještě tašku, jo. Prostě. A máš, co potřebuješ. A on tak na něj kouká, moc to jako nechápe, jo. A on mu říká, no, teď ty přece neumíš nic jiného než krást. Ty to neumíš tvořit. Víš, já si to v pohodě vytvořím znovu, mě to nechybí. V pohodě si vytvořím znovu takovou stejnou hodnotu. Ty to utratíš a budeš muset zase krást, jako mám s tebou hluboké soucítění. A to je ten rozdíl, jo? Ten, který je v tom spojení toho ducha s tou hmotou, on ví, že to je totéž. Nebude řešit, jo? To je to, co říká ten Hawking. Proč by se ten člověk měl čehokoliv bát, ať někdo přijde a zabije ho. On si myslí, že tím něco změní? Nemůže to změnit. Nemůže změnit vibraci, na který je ten člověk. Nemůže to udělat prostě. Leda, že by donutil toho člověka k nějakému strachu, ale on nemá důvod se ničeho bát, protože on ví. Jo, teď mi říkala jedna kolegyně, mi se to strašně líbilo, že se napojovala na tu úroveň těch vražd tam jako na tom Staromáku, jak je tam sekali ty hlavy, že jo. A celou dobu ten duch říkal jenom, vraždou to nekončí. Nekončí. Nikdy to nekončí. To by muselo skončit Českomoravská kotlina a její dějiny. A evidentně se sem rodíme dál, zase znovu se to opakuje, jo? Bavíme se o tom stejným furt, zase to se opakuje a pak někdo řekne, no a co? No a co? Jo? A jde do toho, srdce jde do toho spojení a najednou se to prostě probouzí a najednou to prostě tepe a jde to krásně. Jo? Takže já to vidím takhle, jo? Že v momentě, kdy jako zrušíte ten pomyslný konflikt, protože zrušíte tu dualitu, a není dualita, to se mi právě líbí. Teď jsem mluvil s jedním klientem a on mi říkal, víte, co mám nejradši na těch Indiánech? Pro ně duch a hmota je totéž. Všechny duchovní nauky, které budete studovat, vám vždycky nakonec řeknou, no ale ten duch, on je jako víc. On je víc. A už je vytvářená ta disonance. Jo, rozumíte? Už je vytvářený to utrpení, protože no tak jako nějak to tady odkroutíme a pak nám bude dobře. Jo. Pak když mluvíte s těma dušema, který jako prošli, tak vám řeknou, no já jsem si myslel nejdřív, že to je dobrý, ale víte, vlastně jsem zjistil, že jsem ve stejný prdeli jako tam, jo. Jako jsem v nějakém městě, tam jako funguju teda, no, jako oni mě učí z odpovědnosti. Teď mám dojem, že jsem se to mohl třeba naučit tam, no to jsem nějak nestihl, no. Rozumíte? Jako, jestli si někdo myslí, že mu bude líp po smrti než teď, jo. Já mám rád tu Moriety, která přišla s tím, co když je to nebe? Řekněte to jakýmukoliv duchovnímu člověku. No to snad ne. Tady nebe. Proboha. A Moriety říká, co když je to nebe? Co když toto je naplnění našich snů o seberealizaci? Toto. Jo? Já mám toho klienta, tomu se furt zdálo, že je zavřený v nějakým taková seriál to byl Ordinace v růžové zahradě. Jo. A on tam byl a nemohl z toho ven. Opakovali se mu tyhle ty sny a já mu pak říkám, že furt jsem přemýšlel, proč se mu to zdá. Jo. Pak jsem viděl, že je právě přesně velmi skeptický jo, vůči této realitě. A já mu říkám, vám se to tady moc nelíbí, že jo? A on, sračka strašná, strašná. A říkám, no, tak oni už vás připravují na vaše další zrození, vy budete zavřený v tom seriálu a nebudete z něj moc ven. Jako, jo. A on mi říká, počkejte, chcete říct, že něco může být horší než tohle? A já říkám, pane, co když je to nebe? Co když jako neakceptujete tohle nebe a už vás chystají na ten seriál a z toho se budete těžko dostávat. Rozumíte, jo? A když se na to člověk podívá takhle, tak samozřejmě znovu se k tomu vracím. Zrušit tu dualitu mezi duchem a hmotou je ta cesta k tomu rozvázání těch karmických uzlů, jo? Protože pak se nemůžete na někoho dívat, jako, že vás jako nějak štve, že je třeba blbej, nebo že nerozumí zrovna tomu, co vy, jako vy tomu rozumíte, vy zase nerozumíte tomu, čemu rozumí on, že jo? Místo toho, abyste si to navzájem vysvětlili a obohatili se, tak se budete konfrontovat. Proč? Jako? Takže takhle to vnímám já. Jo. A jako vím, že proto mi to říkal ten chlap, ty Indiáni říkají hmota a duch je rovnocenná energie. Proto vám řeknou, že když proletí ten pták, tak je to zpráva ducha. A ten Indián vám řekne, když o něčem rozjímáte a zvažujete nějaký závěry, a někde vedle vás někdo kejchne, tak vaši předkové vám říkají, to sedí. To sedí. Jo. A jinak můžete říct, že to nic neznamená. Jo, protože co jako má být? Já jsem teďka zažil takovou věc, to bych jenom chtěl sdílet, protože tam jsem si uvědomil, jak ta synchronicita funguje. Jo. Jako jak intenzivně a silně funguje. Já mám jednu známou, která ke mně chodí už delší dobou. Tak ten animus velmi otevřená, velmi jako jde po té cestě, ale prostě animus hold jako je animus. A ona říká, mám novou práci, dělám v krematoriu pro zvířata. Říkám, to je dobrá práce. Co tam děláte? Jako? No pálíme ty zvířata. Že? Dostanou pak ty urny. Jo. To byste viděli, jak je to. Jako, i diamant vám udělají z pejska, jo, když budete chtít. A no, říkala, takže jsem tam začala pracovat, jako, je to fakt jako zajímavý. A říkala, první sen, který jsem dostala jako zprávu, bylo, že to krematorium je takhle narvaný těma dušema, uzavřený, ani větračka není otevřená a ty duše nemůžou dál. Pak řekla, co myslíš, jako, že by se s tím jako dalo dělat? A říkám, co by se s tím asi tak dalo dělat? No, jako, to je vždycky těžký, ptejte se někoho, co vy máte dělat jako s otázkou, která přišla vám, že jo? A já jak ten pitomec říkám, no hele, já bych se naladil na ty zdrojové kódy, to znamená, kočky mají nějaký zdroj, že jo, odkud se rodí všechny kočky, psi mají taky takový zdroj, tam se ptej. Věřím tomu, že ti to řeknou. A já mám kamarádku, která mluví se zvířatama, zítra s ní budu mluvit, tak se jí zeptám. A teď prostě jedu autem, s touhletou kamarádkou probírám nějaké věci a pak říkám, prosím tě, a čtvrtý bod, a teď ti to vylíčím, jo. A ona, to je teda zajímavý. A říkám, ty by se zeptala někam tam, jako... No určitě, protože to je teda fakt jako zajímavý, jo. Jako to mě nenapadlo vůbec, že by to takhle mohlo být. Já jdu po dálnici na Budějovice, jedu na tachometru, mám těch 140 prostě v klidu a přede mnou mě předjíždí chlap, musel jak 160, 170, modrá oktávka. Jsem hodně v tom rozhovoru a najednou ten autopilot říká, něco se děje. Děje se něco jako divně, tak koukám. A vidím, jak vpravo přede mnou se něco motá po té silnici. Tak ten pohyb byl takový, že to nepatří na tu silnici. Jo. A vidím, že jsou to dvě poštolky, které tam mají nějakou mršinu. Tak tam prostě zobou mršinu. Teda chlapík, co mě předjížděl, jel fakt rychle, nevím, kde byl svojí pozorností, ale prostě najíždí do těch poštolek. Ta jedna jako odlítla takhle doprava a ta druhá ta to schytala prostě jako přímý náraz, jo, tak tam takhle se motá v tom vzduchu. Já to jenom říkám té kamaráce, říkám, to je strašný. Než jsem to dořekl, tak ta poštolka se trochu srovnala, vlítla pod moje auto, prásk prostě a bylo to. Teď já jsem úplně, přiznám se, že mě to úplně prostě srovnalo, jako říkám, co to je? Proč? Proč jako prostě tady já tady zabiju poštolku, někdo tady do ní napálí, jo, jako... Ta kamarádka říkala, tohle není náhoda. To nemůže být náhoda. A pak neříkala nic, já jsem taky byl úplně z toho, prostě jako fakt, jako bylo to hrozný. Jediný, co pak mi jako přicházelo, říkal jsem, hele, jako aspoň byla mrtvá hned, jo, ona by stejně asi nemohla žít, ten náraz byl fakt strašný. A ona pak mi řekla, já jsem vůbec mezi vás nechtěla vstupovat, to byla vaše věc, prostě tvoje a té poštolky, jako... Tak jsme pak nějak ukončili ten rozhovor. Já jsem ještě dojížděl do těch Budějovic. Musím se přiznat, že jsem si teda i zaplakal, protože mi to přišlo vlastně hrozný. Jako, jo. Jako, jak k tomu poštolky přijdou, že my tady jsme si udělali dálnici. Jo. A to by ani nevadilo. Ale proč nejsme jako pozorní vlastně vůči tomu, co se odehrává? A proč tady, já jak debil, se ptám na něco, co má řešit ta ženská? Jo. Ale tak dobrý, říkal jsem si, když už to jako zkoumáme, tak to zkoumáme, že jo. A jasně, že ta synchronicita prostě nějak jako mluví. A teď si představte, že já prostě sjíždím z té dálnice v těch Budějovicích a jak je tam takový ten oblouk, jo, že sjíždíte, tak v těžišti toho oblouku stojí poštolka. Takhle tam stojí. A jasně cítím, že tam prostě přišla jako se mnou zakomunikovat. A říkám jí, jako co je? A ona, já jsem ti přišla poděkovat. Přišli jsme ti poděkovat. Já říkám, za co? Sestra tam nebyla sama. Srdce tam bylo s ní. Neumírala sama. Říkám, ty vole, co je? Jako, rozumíte, jo? Pak to celý chroustám. A pak se teda ptám I Tingu, protože mi to přišlo, právě celý mi to přišlo jako odpověď na tu otázku. Proč ty duše nemůžou jako pokračovat po té cestě? Tak se ptám I Tingu a I Ting řekl, jako odpověď byla vyčerpanost, poměrně adresná. A já jsem si zase říkal, protože člověk vždycky dělá takovou tu chybu, že to bere jako osobně a vztahuje to k sobě. Pak mi to došlo. Ta vyčerpanost je vyčerpanost těch bytostí. Z nás. Z té ignorance. Z té arogance. Z toho způsobu, kterým se k ním chováme prostě. Vůbec nechápem právě to, co chápou ty Indiáni, že když proletí pták, tak vám duch něco sděluje. Když někdo kejchne, duch vám něco sděluje. To celý mluví, ten prostor pořád je živej a pořád mluví. A tak jsem si říkal, aha, jako už jsou unavený, už jsou vyčerpaný. Jako, jo, jako, oni to můžou furt ještě podporovat, jo. Ale zkusme si představit, co se stane, až to přestanou podporovat, jo. A třeba, já nevím, jo, co nás jako čeká, ale v každém případě mám dojem, že i toto začíná být čím dál zřetelnější, jo. A proto jsem to řekl jako ten příklad té synchronicity. Kladete si otázku, duch okamžitě aktivuje prostě všecko, co má. Dotkne se to člověka, otře se to s ním a pak si může říct, jako jo, tak dobrý, jako, co můžeme my udělat pro to, aby zvířata, naši bratři, se tady s náma cítili líp. Určitě ne to, že budeme říkat, že duch je daleko lepší než hmota. Jo, protože ty zvířata jsou tady s náma taky, že jo, a vnímají velmi dobře. A jako určitě to víte, že když vy změníte vibraci, tak to zvíře se začne chovat úplně jinak. Do té doby může být zuřivý, nebo co já vím, jaký, a najednou prostě. Mi říkala sousedka, že jo. Soused má nějaký ovce a vždycky se mu zatoulají do lesa. A oni jsou taky různě barevný, černý, bílý, že jo, strakatý. A ona říká, tak já jdu tím lesem a teď vidím, jak prostě ta ovce tohoto Jirky je zapasovaná v nějakým křoví. Říkám si taky, vytáhnu z toho křoví, ne? Šahnej na tu prdel černou, že jo? Vytáhnej z toho křoví a je to kanec. Říkala prostě, stojím tam, kanec na mě kouká, teď oba jako nevíme, co jako bude. A ona je fakt dobrá, ona říkala, já jsem teda mobilizovala všecko, co ve mně bylo, a pak jsem mu prostě poslala lásku. A on v tu chvíli se sebere a odchází. Jo, jako tohle bychom měli vědět. A tak já vím, že to většina lidí třeba i jako tuší, ale měli bychom z toho vycházet. Prakticky, ne jako si o tom číst jako příběhy. Jo. A jak říkám, tím se podle mě zruší ty karmické vzorce. A můžete být v přítomnosti a zjistíte, že ten svět je zázrak. Naprostej. Tak ještě už končíme. Dokonce koukám, že jsme to teda nechutně přetáhli. Má někdo ještě něco k tomu? Protože máme poslední zbytky vzduchu. Já jsem jenom chtěla říct, že si myslím, že je daleko jednodušší tu integritu těla a duše nacházet v sobě ve chvíli, kdy máte střízněnou duši. A je těžký poznat, asi není lehký poznat, kdo nebo jestli to je ta střízněná duše, dokud vlastně nepoznáte ty karmické vztahy, které vám vlastně dají tu dušenost. A vlastně, když přijde ta střízněná duše, tak si buďte jistí, že to poznáte. A ta zpřísněná duše vlastně je vlastně na pořád. To se vlastně nedá říct, že ten člověk je, že máte vztah s nějakým člověkem. Tam je to prostě daný tak, že vlastně je to taková jako vesmírná danost, že vlastně neuvažujete vůbec o tom, jako co je předtím nebo co je potom, ale tady to prostě je. A v podstatě díky tomu, co jsem prožila, měla jsem prostě fakt těžký start životní, tak vlastně ten pocit, že někdo by pro vás umřel, tak jsem nad tím strašně přemýšlela, že vlastně existuje člověk, který by se nastavil pro vás, kdyby vám hrozilo nebezpečí. Prostě úplně fyzicky by prostě se obětoval a umřel pro vás. A se říká, jo, tak to je dobrý pocit, z toho čerpám, to mi dělá hrozně dobře. A vlastně k čemu to v dnešní době potřebuji? Já vlastně jako žena nepotřebuji mít pocit, jako, že člověk, že když přiběhne vlk, tak ten muž nastaví svoji ruku, aby mě vlk nekousl. Jako, a proč mi to dodává takový uzemnění? A v podstatě to je ten pocit, který mi dodává tu možnost vlastně se integrovat jako tělo a duši já pomocí tohoto pocitu. Protože sama bych to nezvládla. To je úplně přesný, protože jako proto asi nás tady těch 8 miliard, no, jako většina lidí možná ukazuje, kudy ta cesta nevede, ale pak je přesně těch pár. Ale nemyslím, jako, že jako obecně nevede, ale ta naše cesta tam nevede. No, ta jejich třeba jo, A ta naše vede třeba někudy jinudy. Ale ty spřízněný, ty blízké duše, víte určitě, že jich jako nebývá mnoho, ale člověk je za ně o to vděčnější. Že? A je hrozně fascinující, že když to třeba trvá skoro 20 let, tak je to pořád stejný, jako kdyby to bylo včera, před týdnem. Prostě vlastně ten čas vůbec vlastně nehraje roli. To tak je. Protože to vede právě mimo tyhle ty kategorie. No je to jako, já si taky myslím, že ten stvořitel, že ho to nějak nenudí, jako ten sluneční oběh. Jako. Ale to jako neznamená, že nemůžu nadávat a být zlá. Což je hrozný, že jo? Ne, proč? Jako? Nevím, protože si to vždycky vyčítám, že je to zbytečný. Tak to je pravda, no, takhle vidíte, tak to víte. A pak už jenom je ten moment, kdy to třeba přestane vás bavit, jako nebudete to dělat. No. A nebo to, je to jedno, jako. Já bych tohle vůbec neřešil. Vlastně taková schizofrenie, když se člověk rozčile, tak stejně cítí tu hlubokou lásku. A to je ale zvláštní pocit. Víte co, jako já bych to uzavřel jedním příběhem, který mi vyprávěl chlapík, který mluvil o tom, že jeho dědeček s babičkou pro něj byli ty ideální partneři. A říkal prostě můj děda dvakrát za rok, řekl, že půjde vyníst koš, což nikdy nedělal a bylo jasný, že se vrátí za 14 dní. Jako. Takový pomuchlanej, jako, trošku jako potrhanej. Šel si rovnou lehnout, ta babička mu dala jenom nějakou polívku, že jo? On si snědl tu polívku a šel spát a on říkal, já si to pamatuju, že jsem tam byl s tou babičkou celou tu dobu, jo? Co ten děda tam nebyl, tam nevznikl sebe menší stín jako nelibosti. Vůbec jako tam nebyl pro to prostor. Jo? A říkám, to je teda fakt zvláštní, protože to jako je velmi nestandardní. A on říkal, no jo, jenže když pak jsem zkoumal tu historii jejich, tak jsem zjistil, že děda byl letec, že jo, anglický, tam někde v té Anglii lítal. Už tou dobou se znali s tou ženou, vzali se, když on se vrátil. Možná víte, co čekalo anglický letce, když se sem vrátili, to jako nebyl žádný med, takže prostě ho zavřeli, že jako mukla, muže určenýho k likvidaci do Jáchymova. Když byl na smrt nemocnej, tak oni ho nenechají umřít v nemocnici, protože s tím je, teda v tom vězení, s tím je oprus, takže smrtelně nemocnýho prostě dají mu svobodu, že? Takže si ho manželka odveze domů. Tam se teda o něj stará, takže on to jako přežije, vrátí se zpátky do toho života. A potom jí nějak nevadí, že on na 14 dní se sebere a jde někam pařit. Jako. Je vděčná, že spolu můžou být. Jako. Protože zažili věci, které většina z nás třeba nezažije, nebo je nezažije v té intenzitě. A ta vděčnost za přítomnost tohoto člověka v mém životě úplně stačí. Proč bych po něm měl mít ještě nějaký nároky, když navíc vím, čím prošel. A že občas prostě ten démon je tak silný, že on to prostě musí udělat. A teda nechce to házet jako na tu rodinu, tak se jde někam, že jo, vyčistí si mozek, hlavu, vypálí si to prostě. A pak zase vrátí, je uklidněný, že jo, démon spí. A ona neříká. To má, opak toho má ten Max Frisch, to já miluji jeho povídku. Už nevím, jak se to přesně jmenovalo. Jak ta žena měla toho muže a byla velmi šťastná, on taky byl velmi šťastný, manželství bylo výborné, měli ty děti, všechno jako. Jenom občas ona položila tu otázku, kde jsi byl. On to řešil tím, že na tu otázku neodpovídal, čímž jí dával najevo, že ta otázka jako je nepatřičná. Jí se ale zdálo, že má právo na tu odpověď, a tak se znovu ptala, můžeš mi říct, kde jsi byl? Načež jednoho dne se muž zvedne a odejde. A pak ho 20 let nikdo nevidí. Když se muž znovu vrátí, je ošlehán větrem, má tropickou cestovní helmu, khaki oblek a je vidět, že jako prošel kus světa. Jo. Rozdá dětem dárky, sedne si ke stolu, ona mu dá čaj, on položí tu tropickou helmu na stůl, neříká nic, ona dlouho taky nic neříká, protože jediné, co jí zajímá, je to, o čem ví, že by se na to neměla ptát. Přesto to po nějaký době nevydrží a řekne, prosím tě, Můžeš mi říct, kde jsi těch 20 let byl? Načež on vezme tu tropickou helmu, odchází a už se nevrátí nikdy. Max Frisch. Tak jo, tak přátelé, já moc děkuju. Jak říkám, pokud toto někomu pomůže rozvázat karmické vzorce, prosím vás, napište mi o tom. Já budu velmi rád, protože nic takového opravdu nečekám. Mějte se moc dobře a snad vám tohle setkání pomůže aspoň k tomu, aby když už jako na ty vzorce narážíme, aby jsme je třeba rychleji uviděli a nevnímali to jako tak jako strašlivou věc. Možná je to něco, co prostě musíme projít a časem nás to přestane bavit, tak to už pak nebudeme žít. Ale jako bylo tady naznačeno od jednoho absolutna k druhému a mezi tím je právě ten náš život. On se nepohybuje v těch absolutnech. On se pohybuje někde mezi tou tropickou helmou a tím Jáchymovem. Mějte se moc dobře, ať se vám daří. Děkuju.